Ahoj, vítám vás u nového podcastu Klasický dej rozkecáno a zdraví vás úderná dvojice Vilko a Práža. Ahoj. Ahoj. No a dneska, jak můžete vidět, tak na podporu Jorginha a jeho zlatýho míče jsem si nechal obarvit hlavu. Takže Jorginho road to zlatý míč. Sami Vilko, vyhraje, je to stále. Vyhraje Jorginho zlatý míč nebo ne? Ne. Ne? Podle mě to, že jsem... No, uvidíme. Teďka má jako velkou podporu. No, hodně velkou. Hele, a pojď nám říct, co kromě Jorginha a zlatýho míče budeme dneska probírat. Mbappého a to, že vlastně požadal oficiální odchod. Ďalej, naštvaného Pepa Guardiolu, typicky. Tápajúca Barcelona, typicky. Solskjaer a Ronaldo, veľmi vtipná téma. PSG, Raiola, Haaland, čiže nejaké prestupy. Chelsea vo West Hame. Ranieri opäť v Premier League, v decembri ho budeme vyhadzovať, respektíve bude vyhodený, o tom potom. Aurier ide do Villarealu, Bayern Mníchov bojuje o podpis hráča a taktiež potom Sancho a United, o tom potom tiež. Má tam nejaké vyjadrenie riaditeľ Dortmundu. Takže 10 tém plus nejakú stávku musíme dneska už vymyslieť. Musíme vymyslieť nejakú stávku. A zapisovali sme toho Pogbu a Bruna, alebo nie? Jo, myslím, že ne, počkej. Tam by mal byť zápas s Villarealom a zápas s Evertonom, kde Pogba už ani nenastúpil. Áno, to sú minusové body. Hele, mám to tam teda, pretože tam mám Pogba nehrál. OK, tak tým pádom máme túto časť našej pravidelnej stávky, respektive pravidelného hodnotenia. A šiel z lavičky? Nešiel, kámo, či? Pre mňa nešiel z lavičky, kámo. Hele, a nebyl tam ešte nejaký iný zápas, kde on šiel z lavičky predtým? Nie. Posledný nehrál, kámo, jo. To bude dobré. Jo, a máme jenom 8 zápasů, jo? Není to málo, ty vole, nemá jich být 10. Nemyslím si, kámo. Dobrý, no tak jo. Ale počkej, dobrý, ako máš poslední zápas proti Villarealu? No já tam nemám napsaný, jaký to je zápas, mám tam jenom 8 a je tam Bruno průměr, Pogba nehrál. To je poslední zápas? No, poslední, no. Okay. Předposlední mám oba pod průměr. Tak oba pod průměr bude, kámo. No, pozrím se na ty zápasy, že ako hrali. Jo. A že by sme to zhodnotili už takto v úvode, lebo... No kámo, tá sázka je stejne už ukončená ako prakticky, že jo? Prečo? To absolútne nemá šanci vyhráť, teď je to tyvo 8-2. Nebo 6-2, sorry. Jo, hele, tak to tam stopro není dopsaný, že 6-2 už to bylo minule, teďka to má byť 8-2, že jo? Pozerám už zápasy Bruna. No spíš se podívej jenom, kolik jsme měli zápasů jako celkově United ve všech soutěžích, to bude jednodušší. Jestli 8 nebo 7 v Premier League, FL Cup, kde ale obaja nehrali, tam to malo Bruno iba z lavičky 18 minut, takže to nedátame. Čiže 7 Premier League a 2 v Lige majstrov. Takže 9. 9 má Bruno, on hral všetky. No já tam mám vstaných jenom 8, no to je jedno, tak já tam nechám těch 8. A pak příště to musíme zapsat. Podľa mňa tam nemáš zápas s týmto. Villarreal mal Bruno priemerný, tam mal asistenciu na gól. To sme sa bavili, že bude Bruno priemerný a Pogba podpriemerný. Tak, OK, tak to asi, jo, to zápas. A zápas s Evertonom vlastne Pogba ani nehral, ak sa nemýlim, vôbec. A Bruno bol podpriemerný. Aj keď mal asistenciu. A Pogba šiel hore niekedy v 70. minúte, takže to hodnotiť nemusíme. Čiže Bruno dvakrát priemer a Pogba podpriemer a nehral. Yes, OK. Dobrý, máme tak jo. To. Máme, co tady máme za témy? Teda začínáme... Mbappé. To jedeš ty. Mbappé potvrdil, že žiadal o odchod z PSG. Požiadal som o odchod už koncom júla, chcel som, aby to bolo prospešné pre obe strany a klub dostal odstupné, za ktoré by mohol získať kvalitnú náhradu. Paríž mi dal veľa a bol som tu vždy šťastný, povedal Mbappé. Francúzsky reprezentačný útočník sa napokon na novom kontrakte s Parížom nedohodol a v auguste klub odmietol ponuku Realu Madrid za neho vo výške takmer 200 miliónov eur. Ľudia hovoria, že som odmietol 6 alebo 7 ponúk na predĺženie zmluvy a že som nikdy nerokoval so športovým riaditeľom Leonardom, ale to vôbec nie je pravda. Reagoval na špekulácie. Takže Mbappé sa nám rozprával o tom, že chcel fakt tú Paríž opustiť bez ohľadu na to, či prišiel, neprišiel Messi. Bolo to prakticky jedno. Mbappé chcel ísť do Reálu Madrid. Týmto vyjadrením podľa mňa nie je absolútne žiadna šanca
že by podpísal kontrakt. Ešte tam rozpráva o tom odstupnom, že chcel, aby za neho dostali to odstupné. Takže asi si uvedomuje, že teraz za neho nedostanú dostupné, takže v pláne asi podpisovať nový kontrakt nemá vôbec a PSG si môže búchať o hlavu, že prišlo 200 miliónov. Je to tak, ten rozhovor bol dosť dlouhý. Ja som to videl u Fabrice a práve v nejaký väčší podobe a on tam přímo říkal, že to, že do klubu přišel Messi, nemělo vůbec žádný vliv na to, jestli zůstane nebo nezůstane, že je to dobrý hráč, ale že to jeho pozici absolutně nezměnilo, což je mě pravda. Trochu překvapilo. Proč? Nevím, tak jako upřímně jsem čekal, že když přijde Messi, trošku jsem si myslel, že bude chtít zůstat. Tak myslíš, že ostať bude chcet. Aha, OK. Mm-hmm. Já jsem právě myslel, že jakože myslíš takým štýlom, že konkurencia pre neho väčšia a podobne? Ne, to vôbec ne, to v žiadnym prípade, to nemôžem o tom baviť, to je jasný, že budú hrať oba, o tom žiadna, ale on to takhle mluvil o tom Mbappé, že práve to, že prišiel Messi, sa pro ní jako nic nezmienilo. Ani z toho pohledu, že by chtiel podepsať ako novou smlouvu. Mm, alebo s ním hrať aspoň ten rok. No. Takže tak, a Mbappé odchod je prakticky jasný. Ale pořád si tam nechal lehce otevřený zadní vrátka. Jo, a zároveň tam ještě Mbappé říkal, že je jako jediný klub, kam chce odejít, je Real Madrid, že s žádným jiným klubem ani nejednal, ani nechce jednat, že jediný, kam chce, tak je Real, ale že ve fotbale se všechno mění hrozně rychle a že prostě stát se může ještě cokoliv. To jsou taky jako malý zadní vrátka, který jsi tam nechal otevřený, ale jsou hodně malý ty zadní vrátka. Protože dát takhle otevřený rozhovor, tak je prakticky jasný, že do Reálu půjde. Mm, o tom jsem přesvědčený. Tam pro mě nie je o čom. Mbappé je pro mě už hráčom Reálu Madrid. Možno keby přišlo nějaké, já nevím, asi keby přišlo vážné zranění, tak by ho asi podpísali, alebo něco. Mm. Takže podle mě velmi nie je o čom. Mbappé hráč Reálu Madrid. K tomu aktuálnemu PSG, teraz prehali z Rene, vlastne nevystrelili na bránu počas celého zápasu. Mal tam Messi nejaké brno, Mbappé mu neuznali gól, myslím kvôli offside-u. Celkovo to zatiaľ nejako nesedí, či už Messi mu, Mbappé mu alebo Neymarovi, nejako im to zatiaľ spolu nejde. Sice doteraz vyhrávali, alebo aspoň neprehrávali, ale prehra 2-0 proti Rene trošku zaboli, ak nevystrelíš na bránu. Kto vie, možno budeme za chvíľu svedkami toho, že bude hrávať Icardi a bude hrávať Neymar s Messi a Mbappé bude sedieť, pretože za mňa prvý na odstrel je práve Mbappé. No vzhledem tomu, že odchází, tak jo, ale a jednak možno aj typologicky, kámo, podľa mňa Messi, Neymar, tvorcovia, Icardi typicky zakončovateľ. Kámo, ja bych hrál Mbappého, za mňa, kdybych si měl vybrať jednoho, koho z nich budu hrát, tak hraju Mbappého. Na úkor Messiho a Neymara? Jako na úkor Neymara 100%. OK. Na úkor Messiho jo, asi jako ne, protože by hráli prostě oba dva, ale určitě bych tam preferoval radši Mbappého než Neymara. Mm-hmm. Jako já mám Neymara rád, je to výborný fotbalista a tak dále, ale určitě bych neposadil Mbappého, to je jako 100%. Jako upřímně bych neposadil Mbappého ani možná kvůli Messimu, je to takový, ty vole, jakože jo. No jako takhle, pokud se bude bavit o těch současných výkonech, tak bych ho neposadil ani Messi prostě. Mm, lebo za mě tak jakože vzhledem na příchod Messiho a na to, že jaký typologický hráč Neymar, prostě Mbappé ten prvý, který pro mě bude sedět. Protože hraje hlavného útočníka, goly nedávají, tak logicky to vychází na Mbappého. No jasně, ale tak já bych se bavil o tom, že půjde Icardi do útoku a vlevo půjde hrát Mbappé, že jo? Jasné, víš, to Neymar, víš vždycky nějako urobiť, ale podle mě to tak aktuálně vychází, no. A hlavně jako dostali jsme se do fáze, kterou jsme jako nikdo nečekali. Já vůbec. Jako primárně mluvím o nás dvou teďka, víš, jako že vlastně i když jsme řešili léto a ty příchody, tak jako ani jednoho z nás a ani zpětně by mě nenapadlo, že by to nemohlo fungovat, jo. Takže to je pro mě velký překvapení. A Mbappé podle mě jako útočník Reálu je dost možná i volba, která vlastně vůbec jako nebude, nebo nebude to ani téma, že on prostě bude hrát vpravo. Je to možné. Je to možné. Jako teďka to je úplně jasný, že Benzema je úplně famózní a s velkou pravděpodobností bude výborný i příští rok. A vpravo nikdo není, takže se přirozeně nabízí, že doprava, ale dost možná se ani nestane potom to, co jsme všichni očekávali, že Mbappé bude třeba první rok hrát vpravo a potom bude do útoku.
jakože ví, že bude ten samostatný útočník. Protože on vlastně jako samostatný útočník nikdy v životě nehrál, on se na to taky dost zapomíná. No právě, on, pozerám na jeho čísla. Monaku hrál ve dvoušleném útoku. No právě, a pozerám, a Monaku tě začínalo aj na pravom krídle. A pozerám si jeho štatistiky, má tu 8 zápasov na hrote, 4 góly, z toho 2 dával Reyes, raz dával Clermontu, raz dával Stade Brest. A inak proste proti Lyonu nemá gól, proti Métam nemá gól, proti Montpellieru nemá gól na útoku, proti René nemá gól, ani proti Troyes nemá gól z pozície útočníka. Ono jako takhle, furt je to 8 zápasů, 4 góly, není žádná úplná tragédie. Jo. Když se podíváme, tak Neymar má... A stále hrajú ešte zle. Stále hrajú ešte všetci zle. No jasne, jo, takže ono to ono, možno on se třeba rozjede, ale... Ale reálně ty nejlepší výkony jako předváděl vpravo, takže i otazník potom v tom Reálu. Teďka to bude hezky vycházet, že Karim si díky tomu bude moc udržet místo základu, že jo? Mm. A mohlo by jim to taky skvěle fungovat. A potom přijde Haaland. Pokud by fungoval i Vini, tak to by byla jízda, že jo? Takže, no ale jsem si zvědavý, jako ono paradoxně, to Paříži tak trochu jako může pomoct, protože teďka to evidentně jako nefunguje. A ako, možná, no, nefunguje. Ono je to veľmi vtipné, že nefunguje. Prehrali prvý zápas. No, takhle. Hele, no, to je jedno, ale mně nejde o to, že prohráli ten zápas. Za mě to nefungovalo ani proti Brugám, ani proti Lyonu, ani proti, když, já nevím, co, s kým to tam hráli, teď myslím, to byly Méty, nebo kdo, no, to je, nevím, kdo to byl, a v Lize. Tam prostě většině dává goly Herrera s Ganou, že jo? Montpellier to byl. No, já neříkám, že nevyhrávají, jako... A oni vyhrávali, oni v lize byli 100% do tohohle zápasu, měli všechno vítězství, ale ten útočný trojzubec reálně nefunguje, nemůže být nejlepší střelec klubu Herrera s Ganou. Ako zhodněme se, že jsme prostě očekávali, že přijde Messi, Neymar, trošku se možná jeden zápas oťukají a začne totálne náklady prostě týmem jako Mety. Já jsem čakal, že prostě PSG, že se nebude trápit s Metami 1-2, ale že jim tam dá prostě 5 pravidelně. No úplně. Úplně, jako měli jsme úplně stejné očekávání. Takže v tomto směru, ne, že Parížu se nedarí, Parížu se darí, to, že jeden zápas prehrají, jich absolutně nemusí mrzieť, pre nich začíná sezóna až ve februári, ale zatiaľ ta trojica, no, čakali jsme prostě viacej a nehovorte mi, že vy nie, prostě. Hej, to každý očekával viacej, kam. Každý očekával viac. Tak to je jasný, že jo. Ste minimálne každý zápas, jeden gól, alebo každý jeden mi by dal gól, alebo nejakú asistenciu, pravidelne. No. Mbappé už 3 zápasy nedal ani bod. Neymar tam má jednu asistenciu a Messi v lige ešte ani nedal gól, ani nenahrával. No, raz trafil Brno, no ok, ale tak čo máš z Brna, no nič. Teba, ako když si mu počítaš v Brno, akože to hodne špatný, jo. No práve, čiže takhle to nefunguje, ale uvidím, akože netreba nad tým lámať nejakú palicu. Keď sa pozrieme na Messiho čísla aj v minulej sezóne, úvod katastrofálny, potom tam vystruhal 35 gólov alebo koľko, úplne s prstom v zadku, keď to mám takto povedať, a proti City dával gól, krásny gól, proste jednoduchá narážačka, bum, bum, bum. Čiže ono sa to možno rozbehne časom, ale zatiaľ môžeme hovoriť o obrovskom sklamaní. To je ako jednoznačne, to je a hlavne i obrovský šok. No práve. To jako nečekalo vůbec nikdo, ale já si taky myslím, že se rozjedou, že to ani není možný, že ta individuální kvalita je tak obrovská. Já si tiež myslím. Že to prostě není možný, aby to nefungovalo. Můžu nevyhrát trofej Ligu majstrov, to se stať může, ale to prostě to oni traja musí hrát dobře. To prostě nejde, aby nehrali. Jo. Souhlasím, proste, môže tam byť hocijaký manažer, to oni traja proste dáš ich na irisko, nech si robia čo chcú a musia hrať dobre. To proste nejde, aby nehrali. Takže toľko Mbappé. Naštvaný Pep Guardiola. To, že nebyl James Milner vyloučen, nechápu. Obránce Liverpoolu už měl žlutou kartu za zákrok na Phila Fodena. Ve druhém poločase tvrdě atakoval Bernarda Silvu. Navzdory jasnému faulu mu sudí Paul Tierney druhý trest neudělil. Je to žlutá karta, naprosto jasná. Je to Anfield, je to Old Trafford. V naší situaci je vyloučen hráč City. Je to naprosto zřejmé, byla to žlutá karta. Za pravdu mu dávali i experti v televizním studiu, například Michael Richards. Jenom upozorňuji, že to je bývalý hráč City. Rozhodčí udělal absolutní zkrat. Bylo to šokující. Nechápu, jak se to může stát. Jak nemůže za tohle udělit žlutou kartu? Je to naprosto matoucí. Byl ovlivněn fanoušky. Musíme to popravdě říct. Je to žlutá karta a ovlivnilo to zápas. Viděl jsi to nebo ne? Jo, jasné. Kámo, jasná Redka. Nie je o čom. Jo? Jasné. Okay. Totálne. Já jsem to neviděl právě, víš, takže právě proto se ptám, já jsem ten zápas
Samozřejmě jsem odešel v 55. předtím, než začali paragóly. Jo, my jsme to sledovali, jakože jasná redka. Nie je za mňa o čom. Celkovo zápas brutálne bavil. Videl si aspoň toho Bernarda, kámo? Kámo, to bylo úplne úžasný, ty vole. Kámo. To byl Bernardo v nejlepší formě, takhle jsem ho neviděl hrát už hodně dlouho. Kámo, prime Iniesta úplně. Hukot. Kámo, to bylo absolutně brutální. On v tom středu hraje dobře, mě se líbí. Mně se líbí, já jako... A čo hovoríš na Grealisha? Kámo, nic. Nic. To som práve chcel povedať, že teraz sledujem s Danom pravidelne, sledujem City a musím povedať, že aktuálne ma Grealish, už viem, že teraz v poslednom zápase hrával na hrote, respektíve na falošnej deviatke, ale posledné tri zápasy, čo hral na ľavom krídle, alebo štyri, ktoré som sledoval v celé, ma Grealish na krídle absolútne nebavil. Totálne. Predvídateľný, čitateľný, proste do strany, do stredu niečo. To isté, žiadna nič nové, žiadna kreativita na tom krídle. Mal tam nejaký asist, myslím, alebo niečo, alebo gól možno, ale nebaví ma na tom krídle, akože vôbec zatiaľ Grealish. No vôbec a hlavne to, že kvôli nemu sedí Foden, je totálny skandál. Jo. Neviem, v koľkých zápasoch síce to tak bolo, ale asi bolo, pretože napravo Foden. No to ja taky neviem, ale teďka proti tomu Liverpoolu třeba sedel, myslím, Foden, ne, na začátku. Nie, Foden hrával. Grealish bol v útoku, Foden bol zľava a Jesus bol zprava. Jo, ok, tak to je my fuck up. Ale proti niekomu, myslím, že Foden jako v nějak... Tak to bol iný zápas. Tak Foden má v Premier League iba 3 zápasy. No, což je úplnej bullshit, ty vole. Proste Foden jako je po Kevinovi nejlepší hráč City za mě. Nebo směrem dopředu minimálně. On je absolutně brutální. A prakticky se děje to, co jsme o Grealishovi říkali. Je to dobrý fotbalista, o tom žádná. Nikdo neříká, že je špatný fotbalista. To v žádném případě. Ale musím trošku vyvrátit toho Grealisha kvůli Fodenovi, kámo. Hrává Foden. Jo? On prvé tři zápasy kvůli zranění, potom byl na lavičke, potom hrál z lavičky první zápas po zranění a potom hrál v útoku a teraz hrál ľavé krídlo. Okay. Takže má tam nějaké dva zápasy, že asi ho ten Grealish neovplyvňuje. Ale no to jo, jasně, stejně, když se podíváš jako na toho Grealishe, tak reálně tam nic nového nepřines. Není, je to prostě typologicky stejný hráč jako všichni ostatní, kteří tam jsou. Mm-hmm. To, co jsme, jako, o čem jsme se bavili Musím uznat, že v některých zápasech byl jakože velmi dobrý, že patřil k tomu nejlepšímu na ihrisko, to jsou nějaké 2-3 zápasy, určitě ano, ale on komentuje například ten zápas proti Liverpoolu, fakt se mi vůbec nepáčil. Vôbec sa mi nepáčil, neprišlo mi ako nič extra, no už tam bola aj veľká kritika práve na neho, že je to hráč, ktorý stojí 30 miliónov, myslím, že to rozprával Michael Owen alebo niekto. Jo, ale tak to je zase prehnaný, to je zase až moc. No jasné, ale len tak tomu... On je klasicky mimo, že to je úplne blázen. Mimochodom, neviem, či si to postrehol, ale minulý týždeň Michael Owen rozprával o Messierovi, nejak sa to vyslovuje presne, z Lícu, vieš, Goldman, taký ten mladý. No a co říkal o ňom? O ňom rozprával, že ho sledoval už keď mal 16 rokov v Akadémii Lícu a borec tam prišiel v 19. Kámo, Owen je absolútne nemožné, to je proste to... Jako víš, je to, co prostě mu chceš jako říct, ten vorec, jako no, absolutně. Právě, no právě. Takže toľko ten Grealish, toho tam jsem chcel vypichnúť a ďaleko chcem vypichnúť, kámo, je Mohamed Salah, ktorý je prostě najlepší hráč Premier League. Salah je král, kámo, to je bůh. To je v prdeli prostě. To je v prdeli. On normálně v každom zápase dá gól. Yes, a je výborný, je fakt výborný, no. A ako si tam pomotal toho Rubena Diaša. Jako povodil si je tam nádherně. Bože môj. Salah fakt proste. Ako mohol tento borec stať 30 miliónov alebo 40 v dnešnom futbale? Nerozumiem tomu. To je neuveriteľné. To je šílený. No ono to zase tak šílený není, protože on tyhle čísla nikdy v životě neměl. Jako reálně nikdy. On předtím, než přišel do Liverpoolu, tak v životě. Jako on měl v Římě jako dobrý sezóny, myslím, že dvě. Ale ani zdaleka se nepřiblížil těma číslům, kterým má teďka. Tak v Římě mal poslední sezónu mal 15-13 a prvá sezóna iba v rámci Premier League mal 32-11. No právě.
To je jako on se úplně zbláznil od té doby, co přišel do Anglie. Totálně. Totálně. Už teraz má 6 gólov, 3 asistencie. No on je absolutní šílenec, jakože to je, to je, úplně, to je bláznivý úplně. Totálně, to je něco neuvěřitelné. Fakt Salah, klobučík dole, protože to je fakt jakože hráč, který si 5 rokov drží tak brutální standard, že to až nie je normálne. Fakt, to je. Souhlasím. A pro Liverpool bude naprosto klíčový si podepsat tu smlouvu. No, no právě. Až bych řekl jako rozhodující. Ale na jeho straně asi nevidím důvod, proč ho nepodpísať. No, to ne, tak on nemá důvod kam. Jedině peníze. Peníze určitě by mohli zohrať úlohu, to je jasné. A zahrajou i v momentě, kdy jakože to budou klíčový tam, protože on, to je jeho poslední velká smlouva, že jo? No právě, a doteraz má tu smlouvu stále iba v úvodzovkách na 200 tisíc týždeně, čo je vlastně plat Williana. Jo, takže a jednu chvíli měl 90, méně než Phil Jones. Jo, takže asi toľko, no ale akože človek nikdy nevie, niekedy nejakému týmu proste ustrelí dekel a kupuje 30-ročného hráča a Salah je fantastický, takže človek nikdy nevie. Možno sa zblázni Real Madrid ďalší rok. To si nemyslím, tam vpravo už bude Mbappé. Tak možno sa zblázni niekto iný, PSG. To je možný, posadíme si ho. Tak Messi už nerátame, že by bol Messi dobrý na konci tejto sezóny, nie? Tak bude sa hrať náhrada. Bude zpátky do toho, do Argentíny. No, najvyšší čas. Tápajúca... Děláme srandu. Jo, keby náhodou niekto nepochopil. Třeba, no, pro istotu to říkám, protože... Ne, vždycky to říkám, ale jsou zrovna témy a Messi je jedna z těch témy, kde to musím říct, že lidem pak úplně jebe. Je to tak. No, pojď. Je to tak. Tápajúca Barcelona v hrozivej finančnej situácii za prestupy dlhuje viac ako 100 miliónov a nezabúdajme, že ešte aj za plyn, vodu a kúrenie tam majú nejakých 70. Nejaké 3 podcasty späť o Barcelone. Ja si to pamatujem. Marka uviedla, že Barca dlhuje napríklad 39 miliónov eur Juventusu Turín za bosnianského stredopoliara Miralema Pjaniča a jak sú Amsterdam musí doplatiť 32 za holandského stredopoliara Frankieho de Jonka a 16 za amerického obrancu Serginha Desta. Liverpoolu zasa Katalánci dlhujú 13 miliónov eur za brazilského ofenzívneho hráča Filipa Coutinha, ktorého kúpili v januári 2018. Barcelone sa v aktuálnej sezóne nedarí ani na ihrisku. Zverenci kritizovaného trénera Ronalda Koemana naposledy v sobotu v La Ligue podľahli majstrovskému Atletiku 0-2 a v neúplnej tabuľke sú až 9. V skupine Ligy majstrov prehrali oba úvodné zápasy s Bayernom Mníchov a Benficou Lisabon z hodne 0-3. Marka informovala taktiež o tom, že jedným z dôvodom, prečo Koeman zostáva, je jeho klauzula v zmluve. Tá by mu v prípade vyhadzovu garantovala odstupné 3 milióny eur. Mimochodom, tú prvú časť môžem nejako okomentovať. Nemyslím si, že by to mala byť nejaký veľký problém, že Barca dlhuje, pretože určite dlhujú aj jej. Proste prestupy sa vždycky splácajú postupne, nikdy sa nevyplatí 100 miliónov v keši. Dokonca si pamätám, že vlastne Barcelona už predala Artura, ale ešte dlhovala, myslím, Corinthiansu, alebo skade to prestupoval Artur. Že vlastne už bol ďalší prestup urobený, ale Barca ešte stále splácala Artura tomu brazilskému týmu. A myslím, že takto to robia všetky ostatné týmy. Dokonca Ronaldo sa bude splácať do United, myslím, 5 rokov, alebo koľko. Tých 15 miliónov smiešných. Takže zase netreba brať tak, že Barcelona dlhuje tak, že mala zaplatiť a nezaplatila. Že možno áno, nejaký odklad si tam možno dala, nevravím, že nie, ale že takéto dlhy medzi klubami sú úplne bežné. Čiže pamätám si, keď som si študoval túto finančnú situáciu Barcelony, tak som vravel, že áno, Barcelona má dlh 1 300 000 000, ale reálne jej dlhovali, dajme tomu 600 miliónov, hej? Tiež takto ostatné kluby. Čiže vždy treba rozlišovať hrubý dlh, čistý dlh a podobné veci. Čiže tomu by som sa nejako špeciálne nevenoval, pretože vravím, aj Barce budú určite dlhovať peniaze. A čo týka tých výkonov, tak takto vám poviem, že keď som videl zostavu proti Atletiku Madrid, tak ja som sa strašne rehotal. A toto už ide podľa mňa trošku na Koemana. Ja sa ho snažím brániť, snažím sa ho tak akože zastávať, je ťažká robota, ťažká situácia. Ale keď tam pustíš 5 stredných záložníkov proti Atletiku Madrid a jedného Memphisa na hrot, čo môžeš očakávať? Videl si to zostavu? Videl, no.
ale jenom sestavu, jako zápas jsem neviděl. No to ani, na to jsem nemal odvahu. Tam bol Coutinho, Gavi, De Jong, Busquets a někto. Pedri? Nevím. Já si nepamatuju, kdo tam byl, ale viděl jsem, že tam bylo jako pět záložníků. Pět středních záložníků tam bylo a jeden Memphis, který je jedna versus jedna, totálně tragický. To podle mě ani nemohlo skončit nějak jinak. No, mohlo to skončit 0-0. To by bylo velmi reálné. Neskončilo, čiže v tomto smere určitě jakože zlé. Prehrát s Benficou 0-3, tak to chce už velké gule. To už je totální škandál. A neviem, čo s tou Barsou, ale nemyslím si, že ho niekto iný zachrání, ale ako Kumanové niektoré rozhodnutia tiež musíme kritizovať, pretože to, čo tam on púšťa niektoré zápasy, to je fakt akože hukot. Myslíš si, že Barsa dá top 4? Poviem to takto. Keď nedá, tak to môžu celé zabaliť. Pretože tým, že nebudú v Lige majstrov, stratia, poviem to rovno, možno nejakých 200 miliónov a neviem si predstaviť, čo budú robiť potom. Alebo možno viac ako 200 miliónov, možno 300. A vsadil by si, že budú, nebo spíš, že nebudú? Je úvod sezóny, zatiaľ by som si stavil, že budú. Tak nebude to nejako špeciálne nabité. No to nebude, no. Keď pozrieme na... Ty už chceš to nejaké stávky, ne? No ako přemýšľal som, ale to je ako pro mňa nevýhodný. Pozrám na tie body. Spíš som doufal, že řekne, že nebudú, to bych do toho šel. Barsa má 12 a 4. Sevilla má 14. No, no má zápas k dobru a mě, když ho vyhrá. Ale aj Barsa má zápas k dobru, kámo. Jo, no. Tak čiže Barsa tak môže ísť na 15 a reálne 5. Jo. Hej, čiže ako ideálna forma to nie je, ale povedať, že nebude Barsa v top 4 je veľmi odvážne. Ale možno do top 3 by som išiel, vieš, že v top 3 nebudú. Tam to už je to také, vieš, že fakt možno to 4. miesto bude to maximum. A kto by tam bol pred nima? Na 3. mieste? No. Kámo, hoci Sevilla. Kto. No, napríklad. Vždycky sa niekto nájde, kámo. To vždycky papierovo je niekto tam taký, čo tam nečakáš, kámo. Počkej. Alebo Villarreal, kámo, ako má iba dve výhry a 5 remis, ale kámo, to je Emery. On to ešte vytiahne hore. A tiež majú o zápas menej, čiže keď ho vyhrajú, majú 14, kámo. Emery to doremizuje až do Ligy mistrů. No práve, takže Barca na 4. mieste a nižšie, do toho by som asi aj šiel. Ale že budú mimo 4, tak tomu neverím. Ale 4, že nebudú lepšie ako 4, je podľa mňa veľmi reálne. Že fakt ten 4. spot, Real Atletico, prvé dve miesta a potom práve niekto sa tam ocitne možno. Vravím, Villarreal, Sevilla, Sociedad, Valencia, niekto proste, no. Kámo, ta Sevilla dostala 3 góly za celou sezónu, to sú blázni. Konde, no. No asi ne, radši do toho nejdu. Ne, lebo čtvrté je podľa mňa veľmi reálne pre Barsu, kámo. Práve, pretože tam môže ustřeliť ako Sociedad, Sevilla. Hoci kto. Teoreticky ten byla reálno. No, ty vole, ale... Ne, to ne. Jako do toho bych možná... Ne, ale já bych do toho šel taky, ale asi z té opačné strany, no, že budou čtvrtý a horší. Aha. Tak nič, stávka padá, ale nejako ešte vymyslíme snáď. A niečo som ešte chcel tej Barce. Ja, jedna vec, nemáme to v témach, neviem, či si postrehol, ale čo hovoríš na to, že Gavi je v nominácii španielskej reprezentácie? No tak ono, Španielsko na tom není moc líp, že jo? Pretože vem si, že z Reálu tam nikto není, v Reálu, akože tam nejsou prakticky Španielé, tam seš jenom ty a kromě tebe tam jako nikto není v Reálu, že jo? Tam je jenom Carvajal zranenej. No. A nominoval by si hráča, ktorý má v profesionálnom futbale odohraných 363 minút? To som si zistil, kámo. 363 minút v najhoršej Barcelone asi na svete v 17 rokoch do španielskej repre. Ja, to je úplná tlačenka, kámo, Enriqueho. No. Úplná tlačenka Enriqueho, kámo. To je škandál.
No jo, hele, totální já to beru spíš tak... škandál. Hele, jako, hele, já nevím, co tam za hráče vlastně, jako, který hráče tam nominovali a tak. Ale ono Španělsko na tom taky nebude nějak extra, možná ta snaha jako udělat nějakýho talenta, tak to je možná, možná to je ten účel, pokusit se prostě vytvořit ty vole. Nějakýho... To už moc tápeš, kámo, už moc tápeš. No, tak proč jinak by ho tam bral, že jo? Tlačenka Enriqueho. Já to povím na rovinu. A čemu by mu to jako bylo, víš co? Nevím. Ty chceš urobiť katalánske Španielsko? Neviem, ako, povedz mi reálny dôvod, iný okrem môjho, čo som teraz povedal, prečo zoberieš 17-ročného Gaviho s 363 minútami do španielskej reprezentácie? No to, co jsem říkal, že prostě chtějí udělat novou hvězdu, že nemají reálně moc jako na výběr, ani, ani v tom Španělsku, ta generace už je dávno pryč, ty hráči, jako. Víš, takže... Takže prostě možná dát nějakému mladému talentovi, který potenciálně možná má šanci, je to asi lepší, než tam brát Juana Matu, že jo? Dobré, no. Víš, ale to je jako samozřejmě takový pohled, jako jenom, že se tam snažím něco najít. Já bych ho taky jako nebral. Mně to tiež príde akože veľmi, veľmi vtipné, no ale keď celkovo, keď pozerám na tú nomináciu, hej, a keď sa pozrieme, že v akej forme hrá napríklad Ander Herrera, tak je to prvé meno miesto Gaviho. No jasne, tak ako jest tam není Herrera, tak je to úplný nesmysl, že? No, no nie je tam. No tak to je úplne šílenství. Napríklad, hej, len pijem, takto nomináciu vidím, a že tam Herrera mi prostě nesvětí a jo, už mám prvé jméno. Herrera ti vedal víc gólů, jak, jak ten, jak Neymar s Messim dohromady letos. Mm-hmm. No v lize určitě. Pozerám Fabian Ruiz, další střední záložník, který tu chýba. Tam není. Výborná, výborná forma v Neapole v této sezóně, nie je tu. Kto mi tu ještě chýba? No tak úplně tápem v španělských hráčoch, hľadám si takých. Ty nominace jsou ale hrozně zvláštní. Myslím, že Herrera, jak hraje, jak král. A není tam. A ten Fabian Ruiz je, ty vole, to je taky mega hráč, jo? A prostě není tam. A zrovna v tomhle Španělsku. Zvláštní. Ty nominace jsou někdy fakt hrozně zvláštní. Si vem, jak dlouho Laporte nebyl v té v repre. Třeba Francie. Mm-hmm. Teda španělské je. No tak teď právě proto ho došel do Španělska, protože před ním byl Lenglet a Umtiti. No, to je pravda. Reálně tam prostě povolával Lenglet a Sumtitim, že jo? A Laporta ignoroval prostě. Někdy jsou ty nominace hrozně zvláštní. No. V nominaci chýba například Brahim Diaz, těž mi napadol. Ty pič, a chcem si overit teraz jednu věc. No. Či náhodou Borec jeden nie je zranený? Možno nie. Má iba 4 zápasy odohrané. Asi bol zranený, takže asi to budem chápať, ale nie je tam ani Thiago Alcantara. Ale posledné 2 zápasy vynechal kvôli zraneniu, tak možno kvôli tomu nie je v repre. Dúfam, že kvôli tomu nie je v repre a že tam nie je nič, nič iné. Ale napríklad nominácia Erika Garciu po 2 zápasoch v španielskej Barcelone s 2 červenými kartami tiež vyvoláva trošku také rozpory. Ale... Kľudne, nech ho nominujú, ako, že mne to je jedno, mňa španielská reprezentácia nezaujíma, ale vravím, že miesto toho Gaviho, že za mňa je to totálny výspech, zvlášť tomu Herrerovi, Ruizovi, ktorí fakt hrajú vo výbornej forme a nie sú tam. Brahim Diaz taký ten je fásečku mega, že? Áno, Brahim Diaz, ofenzívnejší hráč ako Gavi, nehovorím, že nie, ale je tam stále Koke, je tam Mikel Merino, je tam Marcos Llorente, ktorý vie zahrať všade, prečo by nemohol ísť Brahim Diaz, ale napríklad ide tam taký Sarabia. No. Ty pičo, on ještě nehrál, ne, v Paříži, ty vole. On hraje už v Sportingu, kámo. Jo, ty vole, no dokonce, ty vole. No, on odišel. No, ale tak je, v top 5 ligách, aspoň. No, v top 5 ligách je, no. Nějak Herrera. Ne, asi. Ne, asi. Herrera jsme si mimo top 5 lig. Takže toliko jsem zabočil trošku do toho Španělska, lebo tam ten Gavi mi hneď vyskočil. Pojď klidně ďalej. Yes. Za rozhodnutím nechat Ronaldo na lavici si stojím, prohlásil Solskjaer. Solskjaer vsadil v sobotním zápase na Old Trafford na Edinsona Cavaniho a Antonyho Martiala v útoku. Zatímco pro Ronalda začínal první zápas od května 2007 zápas Premier League pouze na lavici náhradníků. Solskjaer vsadil... Jo.
Dostali jsme gól po jediném, jo, a potom vyjádření Solskjaera. Dostali jsme gól po jediném úniku, chyběla nám větší síla v zakončení, abychom vstřelili důležitý gól. Udělali jsme pár rozhodnutí, které nás nestály. Musím to číst, to jsou samý hovna. Nebudu to ani číst. Kámo, dostali jsme gól a po jediném útoku a chyběla nám větší síla v zakončení. Ronaldo na lavičke. Jako, no. No, ale víš co ještě, já bych třeba pochopil, kdyby ho šetřil v momentě, že by měl v zápase v nohách úplně ranec zápasů a za týden by se hrál další důležitý zápas. Víš, že ještě bych si řekl, hele, OK, ale on ho reálně šetřil před repre pauzou, což je jako, to je úplně píči. On ho prakticky šetřil na to, aby byl ready na Litvu. Jo, je to tak? To je jako, že... Ale nejde o to, že Ronaldo, ale ono hbajuje, že rotuje a potom je tam Scott McTominay, ktorý je po zranení, hral plnú minútu až myslím proti Villarealu a hraje teraz zápas zase proti Evertonu. Jeho akože nešetril. A hraje hrozne. A hraje absolútne bez formy a je po zranení. A hral ďalší celý zápas v základe. Hej, akože aké šetrenie? Greenwood, to isté. Proti Villarealu hral, teraz hral zase. Aké šetrenie? Ale takhle to jako zase chápu u Greenwooda, to chápu, že Greenwood fakt hraje výborně, když teďka nemá čísla, tak on... A Ronaldo hraje zle? Ne, tak já to vůbec nemyslím, ale Greenwood jakože hraje, Greenwood je famózní a zároveň je jako mladší, že já u Ronalda chápu, že se bude šetřit. A já jsem chápal, že byl šetřený v tom ligovém poháru, že byl potom dřív stažený proti Young Boys a vůbec jsem s tím neměl žádný problém. Úplně, no to úplně ani já, ale kámo, proti Evertonu ale sam, bez Ronalda. Jako to je úplná šílenost, to jako o tom tam není o čem, tam není prostě o čem. Ale takhle, jenom na obhajobu v tomhle Solskjaera, tak on Cavani taky někdy ale musí hrát. A neříkám, že s tím souhlasím, ale Ronalda vlevo za žádnou cenu vidět nechci. To radši ať je na lavičce, úplně upřímně. Za mě radši Ronaldo. Za mě ať je radši na lavičce, než na levém křídle, protože na tom levém křídle, když jsem ho viděl po příchodu Cavaniho, tak on je tam fakt absolutně šílený. To je fakt strašný. Ale to neznamená, že nemůžeme změnit formaci, že nemůžeme hrát na dva útočníky. Například. Ale to se jako neděje. To se neděje. A já vůbec, vůbec nemám problém ani s tím, že by byl 4-3-3 na levom křídle, ale on nemusí být logicky na tom levom křídle stát na křídle. Ale on může nechávat celou levou stranu otvorenou, kámo. Jasné, ale vrem, já on vím, nemusí... ale já, no, jako, hele, klidně, ale když se že bude... Že to je bez levého křídla skoro zůstala, kámo. No klidně, ať se hraje bez levého křídla, to mě je úplně jedno. Ale problém je, že on, když tam teďka, když přišel Cavani, tak on se fakt pojiboval vlevo, on tam je hroznej. A je tam totálně, jako, že tam není vůbec nebezpečný. Víš, úplně že jeho, jednoducho, prostě urobíš formáciu 4-3-3, Pogba, ľavý záložník, chodí do tých krídelných priestorov, Ronaldo chodí viac na hrod s Cavanim, sú dvojica, máš tam Luka Šova, ktorý tam behá ako blázon a máš vyriešené. Za mňa nie je problém mať Ronaldo na ľavom krídle, ak to vyriešiš napríklad tým Pogbom, alebo to vyriešiš napríklad Lukom Šovom. Bez problému, kámo, totálne. No, úprimne, ja bych to proste přepl do 4-4-2 a vôbec bych tady neřešil. To stejne, tak to prakticky na tom ľavým křídle není, že jo? Když řekneš, já bych to radši přepl do 4-4-2, tě vlevo Pogba, vpravo Greeny a prostě Ronaldo s Cavanem jsou v útoku společně. Za mě to dává jako větší smysl. Stejně tam Ronaldo, tak je to zbytečný, aby tam vůbec v tom levo byl. Ať prostě se hraje bez levýho křídla, kde je Pogba, a to je jedno, jestli tomu říká, že hraje bez levýho křídla, anebo hrajem s levým křídlem ve 4, to už je jedno, ale prostě... No, prostě, ale rozumíme. A další věc o rotaci, když rozpráváme. Lingard nastúpil proti Villarealu, mal tam fantastických 15 minút, pripravil tam gól, príde ďalší zápas v lige a miesto neho ide Marcia, ktorý ešte tejto sezóne ani poriadne nehral. A keď hral, tak hral na hovno. Lingard, ktorý je vo fantastickej forme, úplná pohoda, miesto v základe nedostane. Souhlasím to, jako to, že nehrál Lingard, bylo pro mě úplně taky jako možná ještě větší šok, ty vole, jako, ale bez prdele. No určitě ano, to, určitě to, ano. To, že nastoupil Martial. Já u toho Cavaniho jsem to ještě chápal, protože Cavani musí taky hrát a když nastoupil, tak byl dobrý. To, že ještě nedal gól, jedna věc, ale jako když byl na hřišti, tak ten přínos vždycky měl, vždycky tenhle rok. Takže to, že Cavani začíná nějaký zápasy a bude ty nějaký zápasy začínat v základu, je za mě naprosto OK. Dokým hrá dobře. No jasně, dokým hrá dobře.
Ale to, že začal Martial před Lingardem a před Sančem, no hlavně před Lingardem teda, tak je za mě jako úplná šílenost. Já chápu, že dal gola a tak dále. U Kopse dobrý, po 8 měsících dal gola, výborně, zatleskejme mu. Mm. Cením, 8 měsíců jako ofenzivní hráč, křídlo, útočník, nedat gola. Výborný v Premier League, je to superstar, doufám, že už vypadne, ale teďka dal gola, takže doufám, ty vole, hlavně, že nebude teďka hrát. Protože on dal gola, ale jinak byl úplně příšernej. Byl úplně jak hovnu. Mm. Jakože neudělal tam vůbec nic. A jedna věc je ten Lingard, to je pro něj zpráva. Hlavně Lingardovi ty vole na konci sezóny skončí smlouva. Já se reálně teď jako úplně bez prdele, já jsem si z toho minulý rok dělal prdel. Ale já teď reálně se bojím, že on tu smlouvu nepodepíše. No jasné. On to nepodepíše a reálně nám ten hráč bude ale kurva chybět. Protože Lingard v momentální formě je pro mě nejlepší levé krídlo. Nejlepší levé krídlo. Určitě. Rashford je zatím zraněný, ale za mě je jako před Martialem absolutně jednoznačně tam není ani o čem debatovat. Ale je i před Sančem, přestože ten minulý zápas už jakože šel trošku nahoru a měl tam nějaký hezký momenty. Jo, určitě ano. Ale to nic nemění na tom, že Lingard je pořád jako jednoznačně, ale jednoznačně dál. Souhlasím. Akože Lingard v aktuálnom týme je jasná jednotka, ale musím skonštatovať, že brutálne sa teším po reprepauze na návrat Rashforda, pretože to je môj kluk proste. Ja Rashforda milujem a na neho nemá žiadny Martial ani nikto. Ten chlap sa tam nezastaví. Bude tam makať, bude tam behať, bude dávať góly. Strašne sa na to teším, že Rashforda uvidím späť. Tak to... Jako já taky, ale chci víc místa i pro Lingarda, pro ně to bude extrémně těžký. Kámo, jak bude hrát teďka Lingard? Jako? No, těžko. No, právě, protože máš tam furt toho Sancha, máš tam reálně teďka Sancha a s tím Lingardem nikdo nepočítal. To, že bude Martial cripple, tak to počítali všichni s tím, to jako není žádná novinka, že jo. Ale víš, s tím Lingardem jako nikdo nepočítal, že bude Sancho, pro mě se Sancho presuní na pravou stranu. Ide len o to, že či si vyberie na to druhé ľavé krídlo Solskjær Martiala alebo Lingarda. Tak to je jasný, kámo, úplne. No vyberie si Martiala, no. Ale nevybere si Martiala. Kámo, vyberie si Martiala, stav sa. Ale nevybere, to je úplná píčovina. Tak to by ho, jakože vím, co dělá jako s tím Van de Beekem, že Solskjærovi úplně jebe na hlavu. Ale nemůže si vybrat Martiala před Lingardem. On toho Martiala dával od minulý rok. Tam dával radši Jamesa v některých zápasech už, ty vole. No, nevím, kluku. Bodaj by si mal pravdu a hrál tam radšej, povím to takto, zľava Rashford Lingard, zprava Sancho Greeny, útoku Cavani Ronaldo a som s tým OK, ale ja taky, tak bude, to nevím. Ja. No a další... OK, pojď. No. No, pojď ještě, dokončím myšlenku. Jenom ještě jsem... Jo, jenom jsem se chtěl ještě vrátit k tomu Van de Beekovi, no, že teď už jsme viděli i, že viděl jsi ten klip, jak byl naštvaný, kde hodil tu žvíkačku po Felanovi. Tomu. Felanovi? Myslím, že to byl Mike Felan, či někdo jiný? Jo, byl. No. Byl to on, určitě. A vůbec se mu nedivím, kámo, ale že vůbec. A nemám rád nesportovní chování, ale tohle je absolutně, absolutně zasloužený. Fred hraje úplnou píču od začátku sezóny a Van de Beek, ať mi nikdo nevypráví, že on není šestka. Ty souboje, co prohrává Fred, nevěřím tomu, že by Van de Beek byl horší. Ani defenzivně. I kdyby neuměl kopat do míče, i kdyby do ní neuměl kopat, tak já nevěřím, že bude defenzivně horší než Fred. A nevěřím ani, že bude horší než McTominay. Prostě on je, viděl jsem ho v tom zápase s tím West Hamem, který si sice prohrál, ale ten borec tam byl výborný. Jediný, co mě sere, že on tam měl úplně brutální přihrávku. A myslím, že Bruno nebo no, nevím, kdo to byl, ale někdo to jakože neproměnil tu šanci. A to jo, to bylo úplně na konci zápasu, prostě Van de Beek někdy tam dával, myslím, na někoho pas. Jo, myslím, že to byl snad Bruno. A to byla fakt škoda, že to nedal, protože to by byla jako asistence, jo, asistence zatím sezóny. A to mě prostě hrozně mrzelo, že kdyby měl tu asistenci, jak aspoň do toho může trochu promluvit a máš aspoň tu skurvenou asistenci. A je to tak debilní, že on tu přihrávku prostě dal a nezávisí na tom, jestli na něm už nezáleží, jestli to Bruno promění nebo ne. A to přihrávka byla dokonalá, ale aspoň tohle by bylo pro média takový, hej, dal brutální asistence. Takhle si to samozřejmě nikdo nevšim z médií, protože jsou prostě retardí. No jasné. A já bych som ještě tak doplnil možno úplně ještě jinou myšlenku k tomu Van de Beekovi, že to nejde ani o to, jakože tak úplne z nadsázku, možno je trošku, že hrá miesto neho Fred, alebo ten a ten. To nie ide úplne o to, ale ide o to, že on je dohodnutý s Evertonom. Je tam proste deal.
áno, ideš do Evertonu, chceme ťa, on povie, áno, chcem ísť tam. Príde za ním ten Solskjaer, povie mu, nie, ja ťa nepustím, lebo budeš hrávať. A potom Donny van de Beek odohrá 1,5 zápasu za prvé 2 mesiace. Toto je ten prúser, kámo. Nie, že hrá nikto iný alebo niečo. Ale že on mu zakáže ísť na hosťovanie s tým, že dostane šancu, potom dostane šancu v inom zápase, potom je zápas proti Evertonu, kde sa rotuje. Van de Beek samozrejme nepatrí do rotácie, radšej dám celú základnú jedenástku k nemu na lavičku. A on... To byl výborný joke, ale jak to tam, to sorry, ale to bylo boží, vole, jak jsem viděl nějaký memečku, že Van de Beek byl naštvaný, že nehraje v základní sestavě, tak Solskjaer dal proti Evertonu základní lavičku, no. Základní sestavu k němu na lavičku a tam vedle něj ten Sancho, Pogba, Ronaldo, tyvo a tak dále. No, a mezi nima ten Van de Beek. No. Ale čo bude právě, že reálně, že ten Van de Beek nakonec aj tak v januári odjde a Borec mohl mať pol roka futbalu v nohách. Jo. A verky tomu, že on v januári odjde. Verky tomu, ale proste celé to dopadlo na tom, že Solskjaer nie, dáme ti šancu. Reálne hral dobrý zápas, dostal šancu v dvoch, troch zápasoch a v januári aj tak odjde. A reálne to zhodnotíme, že ani tú šancu nedostal, lebo ja proste, nehnevaj sa na mňa, ale toto je pre mňa väčší prúser, že manažer mu sľúbi, je to verejne vyhlásené, že áno, Van de Beek dostane šancu. Bím, príde sezóna a on nehrá aj tak. Čak ako sa musí cítiť, že? Čak normálne by som si povedal, že ten Solskjaer si zo mňa robí píču. Ja hlavne nechápu, jak môže byť takhle disciplinovaný a vôbec nic nikam nevypouštět. Kámo, ja bych z jeho pozici, jako, ja vím, že mne občas jako ujerou nervy, jo. Ale kámo, ja jakože to, jako nedovedu si predstaviť, že bych sa s ním nehádal každý týden. Si nedovedu predstaviť. A nedovedu si představit, že bych nedal žádný vyhlášení do médií, že protože všichni za ním jsou, kámo, každý jeden fanoušek United stojí za ním. Každý jeden. Nenajde se jeden jediný fanoušek podle mě, který by si řekl, Solskjaer má pravdu, Van de Beek by neměl dostávat žádnou šanci. To nevěřím tomu, že se jeden najde. Fakt ani jeden. Má obrovskou podporu fanoušků a já brutálně cením, jak je disciplinovaný. Mm. To je za mě úplně brutální. Jako, chápu, teďka mu to ujelo v tom zápase, ale tohle už by to ujelo dávno. Tyvo, a mnohem jako ve větším. Mm. Kdybych tam viděl, jak kámo, potřebujeme dát gól proti Villarrealu a on tam pošle Freda. Víš, jako, že to je... Myslím, že to byl Villarreal, nebo to možná byl ligový zápas. Ne, to byl Villarreal. Ronaldo dal 2-1. No. A víš, že to bylo úplně, že jako... Súhlasím. Ty vole. Súhlasím, to je jako úplný škandál. A vravím to, že jednak vidí výkony ostatných záložníků, ale jednak má to slovo toho manažéra, kurva. Že budeme hrávat. No jasně, a kdyby aspoň hráli dobře. Ale nikdo z nich nehraje dobře, ale že vůbec no právě, že keby si, ani Pája ne, a to se jakože z Páji zastávám, ale ani Pája nehraje poslední zápasy dobře. No jasné. A Fred s McTominayem taky ne. Nejsou dobrý ani směrem dozadu. To, že jsou směrem dopředu úplně k ničemu, jo. To není překvapení. Ale oni nejsou dobrý ani směrem dozadu. A to ani McTominay, který se tolik nekritizuje. Kritizuje se mnohem víc Fred, protože ten prostě je gramlavej. 60 a 60 milionů nálepka. No, tak to je jako úplně, to je jako, že úplně, to mi ani říkej. Ale tohle je za mě jako úplně šílený. To je, když, víš, co mi to připomíná? No mé situaci Pogby, ještě za Fergusona, kámo. No mé ještě tuhle situaci, kdy tam ve středu zálohy hrál Pardji, Sung a Rafael. To bylo doslova výsměch tomu hráči. A Polsko se vrátil z dvochodku. Jo. Že radši Polsko se v 38 vrátil, po ukončení kariéry se vrátil a on hrál výborně, o tom žádná, na schůl se nemůže nikdo nic říct, ale už to, že se vrátil z důchodu, jako je to směšný. Ale to, že tam hrál Pardji, Sung s Rafaelem, střed zálohy, já ten zápas nezapomenu nikdy v životě. Pardji, Sung, Rafael, střed zálohy a Pogba na lávce. A to ani nemluvím o tom, že člen základní sestavy byl Cleverley. Který jako byl asi tak kvalitní jako Fred. Tam jako oni dva od... A to Cleverley byly lepší jak Fred, zase to jako trošku aspoň. Kámo, Cleverley to kopal na Beckhama. No, Cleverley sice nahrával do strany, ale aspoň ty vole nekazil ty přihrávky, no. A byl to Španěl.
No ne, asi je španělský Angličan. Takže jako úplně bláznivý, no, jako úplně bláznivý já. Ale ty vole, to se jako fakt se stává ve fotbale docela často, že si manažer zasedne na nějakého hráče a prostě ho nedává za žádnou. Pro mě to může být trošku aj taká tvrdohlavost, že chceš na silu dokázat, že máš možno ty pravdu. Taky typický Mourinho, víš. Nebo Sarri. Alebo Sarri. Že bude to robiť, proste, to je jedno kto, proste, že bude robiť niečo na silu, len aby všetkých presvedčil, že on má pravdu, že ten a ten to nakoniec aj tak vyhráme, alebo aj tak budú hrať dobre, alebo niečo. Možno tak oni nevnímajú, ale fakt to tak niekedy pôsobí. Že silou, mocou, akože nehovorím, že niekedy nebyť presvedčený o svojom rozhodnutí je zle, áno, že si za tým stojíš, je fajn, ale niekedy mi to príde už také až moc cez hlavu. Že už keby ani nechceli urobiť niečo iné, lebo sa toho boja. Že všetci budú rozprávať, no keby ten Van de Beek hral prvé 5 týždeň, tak možno máme o 5 bodov viacej. Že toho sa ako keby báli niekedy, mám taký pocit. No ale podľa mňa to tak je. Ja si nemyslím, že by o tom nevedeli, podľa mňa o tom je ako... Uznať si chybu, že keby nevedeli si uznať, že urobili chybu s odstupom času. Mm-hmm. Tak to tak pôsobí na mňa, no. Poďme tu Peťku. Riaditeľ PSG a agent Mino Raiola chcú čo najskôr uzavrieť prestup Haalanda. Čo? Taliansky denník La Gazzetta dello Sport tvrdí, že Haaland zamierí do parížskeho parku princov v prípade, že Kylian Mbappé opustí mužstvo Mauricia Pochettina. A to sa môže stať najskôr v zimnom prestupovom termíne, keďže letné pýtačky z Realu Madrid sa neskončili pre španielského vicemajstra úspešne. Športový riaditeľ PSG Leonardo a agent Mino Raiola by radi transfer Haalanda do Paríža uzavreli čo najskôr. Norský reprezentant by mal v novom klube zarobiť ročne 50 miliónov eur. Napísala Gazeta, upozornil na to polský web tiež. Iný názor majú francúzske médiá. Podľa nich je Lewandowski hlavný kandidát na nájde Mbappého v parískom veľkoklube, ktorý v lete priláka do svojich služieb aj argentinského loptového virtuóza Lea Messiho či Donnarumu. Všetko špekulácie privádzať Haalanda podľa mňa, či Lewandowského podľa mňa nemá pre PSG nejaký zvlášť zmysel, zvlášť keď tam majú Messiho a Neymara. To by potom menili všetkých troch naraz, v tom nevidím nejaký špeciálny zmysel. Čo sa týka Haalanda, tak akože zmysel by to pre nich asi dávalo. No. Jednoznačne, tam jako není vôbec o čem. Odchází Mbappé a jako náhrada za ní Haaland, za mě to je naprosto jako dokonalost, tam se ani podle mě nemůžeme bavit o ničem, že by jakýkoliv, že by to nedávalo smysl nebo tak. Otázka, ako je to atraktívne pre samotného Haalanda, Paríž. Protože za mňa je popravde Haaland stvorený na hranie v Premier League. Zatiaľ to na mňa tak pôsobí. Jako jo, ale nechceš ho vidieť City. Jako jo, to nechcem, no. Kámo, ja si hrozne přivu, aby to podepsal z Paříží, ideálne zajtra. Ja s Bayernom. Ne, to ne, chudák Leva. Kámo, to taky ne, protože v ten moment půjde Leva do City, že jo? To je všechno, to je špatně. To ne, protože Haaland musí skončit v Paříži, to je jediná naše záchrana. Kámo, konec koncov, aj tak někdo skončí v City a bude to nějaký top hráč. No, kdo by to ale, kámo, byl? Když to nebude Leva, který nepůjde, pokud nekoupí Bayern Haalanda, tak kdo to bude? No Haaland. No nebude, ten bude v Paříži. No a reálně, když to nebude Haaland, kdo to bude? Kane to taky nebude, jeho zase nepustí, že jo? No a po těchto výkonoch by ho asi tu ani asi nechcelo. No ale on se kamo rozjede, Kane bude, zase teďka dával hat-trick sice v té konferenční lize, ale už prostě to tam sypl a on má vždycky pomalý rozjezdy, Kane. Ale už je oktober, kámo, většinou má slabý august. No ale to je jedno, Kane bude dávat góly. No ale reálně kdo? Tak viem, že jedno meno sa bude spájať a to je borec Fiorentiny Vlahovič. No toho klidne aj si vemu, to mne vôbec nebude trápiť. Na druhú stranu, kámo, opäť aj to silne má impozantné čísla, hej. A borec ja to viem a teďka nepodepsal smlouvu s tou Ofiko vyhlášením od toho, že jo, bude v lete odcházet, to už je jasný. A v tejto sezóne má 8 zápasov, 6 gólov, hej, jedna asistencia. Ako vravím, že asi z toho pôjde menší rešpekt, ale to neznamená, že to koniec koncov nemôže byť skvelý nákup. Takisto ako... Ale môže, kľudne. Môže, ale... Niekisto taký rešpekt, ako keď príde Lewandowski alebo Haaland, ja chápem. Ale kľudne sa môže stať, že príde Vlahovič, ako prišiel Salah, že poviem to 15-gólový hráč, alebo v prípade Vlahoviča 20-gólový hráč a v prvej sezóne zadrbe 30. Hele, je to možný, ale ja upřímne... Hele, pokud to potvrdí túhle sezónu, tak z toho budu mít respekt.
Zakrát to potvrdzuje, ještě by som povedal, že má možno lepší úvod, no. No, má dobrý úvod, ale uvidíme, kolik bude mít na konci prostě, no. No, a stále hrává kámo v Fiorentině. No já vím, no. Čiže... Ale to je taky to, víš, že hraje ve Fiorentině. A teďka půjde do City, obrovský tlak, útočník číslo jedna, pod Guardiolou, víš, jo, jakože jasně, půjde tam mít všechny podmínky pro to, aby ty góly sypal, ale psychika. A psychika prostě hraje hodně, je to mladý kluk a není to Haaland. Určitě ano. Haaland to nie, ale neznamená, že to může být zlý nákup. Hej? To... Ne, to ne. Já jsem ho poradě ještě hrát neviděl. Já Fiorentinu nesledujem, nevím, aký to typ hráča. Víme, že je vysoký, ale v dnešnej dobe vysoký hráč neznamená, že si Peter Crouch. Jo? Viď Tammy Abraham, viď Haaland a podobně. Útočníci už nie sú iba vysokí a nízky, a keď si vysoký, si pomalý, a keď si nízky, si rýchly. To už v dnešnej dobe veľmi neplatí. Takže to, že má 1,90 m, tak neznamená, že je to Andy Carroll alebo Peter Crouch. Nezak. Takže som akože zvedavý, možno keby nejaký zápas Fiorentiny niekedy bude v nejakom dobrom čase, tak už len skrz tohto hráča by sa to možno oplatilo pozrieť, pretože štatistiky gólové má impozantné, tento rok má nabehnuté zatiaľ na ešte lepšie čísla ako minulý rok, takže toto je asi taká tretia alternatíva a dokonca sa o Vlahoviča zaujímalo. Jednak City tam bolo, nejakže skautovali a Atletico Madrid malo o neho veľký záujem. Plus tam je to ukončený už ale. Tam je to už asi ukončené a plus ešte niekto sa zaujímal, ale ani sám Vlahovič. Juventus. Asi Juventus. My sme to rozprával Romano, ale vlastne ani sám Vlahovič nechcel minulého roku ešte prestupovať. Že vlastne ani on nebol interested in transfer. Takže asi tak. Yes, ale teďka, co tam práve dával Fabrizio, a to nedával, myslím, na Instagram, ale mám pocit, že to říkal v podcastu. Ja som dneska poslouchal ten jeho podcast. Mhm. A on tu smlouvu už Ofico jako odmítl. Jo, to jsem čítal. Ofico odmítl nabídku Fiorentiny a je Ofico vyhlášení, že prostě odejde. Buď teďka v zimě, anebo až v létě, ale tak na 99% v létě. Bude mít roční kontrakt, cenovka bude pěkná. No, přesně tak. A on to odmítl ne kvůli penězům, ale kvůli tomu, že Fiorentina chtěla až moc velkou výkupku tam. Jo, tak keď si vezmeme, tak oni už toho roku po tej jednej sezóne chceli 70 miliónov. Vieš si predstaviť, koľko by si pýtali, keby Borec podpísal kontakt do roku 2026 napríklad? Nekresťanské peniaze. Jasne, ale on měl bejť s výkupkou a tá výkupka měla bejť 60. Teď neviem, jestli 60 nebo 80. 60 tomu neverím, kámo, to je strašne málo. No, je to buď 60 nebo 80 byla ta výkupka a já si teďka tve nejsem jistý, já jsem to dneska poslouchal, to nepamatuju. Ale buď 60 nebo 80 měla být ta výkupka, no a Vlahovič chtěl menší tu výkupku. Mm. A proto tu smlouvu nepodepsal. Mm. Mm. Takže se nedohodli prostě na té výkupce a kvůli tomu odejde v létě. Za nějakých 40. No. S ročním kontraktem v jeho věku a statistikami, myslím, že je reálné číslo. Jo, taky si myslím okolo 40. Menej asi 40, nie, ale to bude taká normálna suma za útočníka a nebude to nejakých šialených 80 ako po prvej sezóne. Celý. No jasne. Jo, to už bude taky dávať smysl za tých 40. To stojí za to skúsiť. No. Určite áno. Zvlášť, když to potvrdí v druhej sezóne, to je úplne co inýho. Než dávať po první sezóne 80, to by bylo úplne bláznost. To urobil len Atletico Madrid, hej, ktoré tam hodí tých 80. No jasne, ale taká proti sú klasici. Takže toľko Haaland a PSG, uvidíme, ako to dopadne, to bude veľká story, ďalšie leto, už teraz mám z toho nervy, ale tak uvidíme. Ako? Skončí tam. Je to možné. Cofa s West Hamom podpíše nový trojročný kontrakt. Ten pôvodný bežal, a to je tvoje vlastne, kámo, bežal. Ten pôvodný bežal do roku 2023 s opcí na další dve sezóny. A tak jsou patrně hlavní motivace vylepšené platové podmínky 29-letého českého obránce, který se v Londýně okamžitě stal hitem. Hitem. Také to se mi páči, kámo. Nové... Cože? To se mi páči, to slovné spojení, že stál se hitom. Je to tak? Také součástí nové nabídky smlouvy má být opce na další sezonu, takže by Coufal mohl na olympijském stadionu působit až do roku 2025. Hmm. No. Tak jenom gratulace, dostane víc peněz, smlouva se mu prodlužuje o rok. Jo, trvalo o rok. Trvalo o rok, ale ve finále s tou opcí by to vlastně vyšlo na stejno, že tam měl opci na dvě sezóny, teďka má na jednu. Furt to je konec 2025. Otázka, či to bylo určitě... na dvě sezóny automaticky, alebo rok a rok? To nevím, ale každopádně určitě to je pro něj teďka lepší.
dostane jednak víc peněz, zároveň platnou smlouvu o rok delší plus opce. Za mě a může se potom o 4 roky vrátit v 33 naspět do Slavie. Přesně tak. Takže za mě super, za mě super a velká gratulace, respekt, protože to, jakým stylem tam nastoupil a jak si podmanil Premier League, tak jako to málo fotbalistů dokáže takovýmhle stylem. Takže totální král, totální. Extrémně pozitivní, extrémně. No. To je něco neuvěřitelné. Vím, že Souček je větší hit jako Coufal, ale výkony Coufala jsou úplně impozantné. A už len to, že ho myslím, že Gary Neville alebo Carragher, jeden z tejto dvojice, dokonca zaradil v minulé sezóně do najlepšej zostavy Premier League a myslím si, že to bolo aj veľmi zaslúžené. Takže Coufal v Premier League proste dáva bomby, ide mu to náramne, centriky lietajú, keď je v 16-ke taká mašina ako Antonio, tak to ide ešte lepšie možno. No a reálne sa bavíme akože seriózne o jednom z najlepších pravých bekov v Premier League. Viem, konkurencia je tam veľmi nabitá, je tam Trent, Van Bissaka, Walker, Reece James a neviem kto každý, ale Coufal patrí do tejto spoločnosti. Áno, určite. Menom asi týmto hráčom nebude konkurovať, možno už ani potenciálom, ale aktuálnou kvalitou určite. Souhlasím a není. Ja bych ho kámo prirovnal ke... v minulosti ke Coleman se jmenoval v Evertonu, Ir. Jo, Seamus Coleman, back. Jo. Yes. No tak ten byl jednu dobu taky, že neměl velký jméno, ale převáděl brutální výkony. Jo, Leighton Baines a Coleman, to byla dvojica. Yes. A já bych se nebál Coufala přirovnat jako k ním. Mm-hmm. Vůbec. Vůbec, určitě. Takže tak, pojď Claudia. To je najvtipnejšia správa tohto týždňa. Claudio Ranieri sa vracia do Premier League. Vedenie anglického futbalového klubu FC Watford sa dohodlo s talianským trénerom Claudiom Ranierim. 69-ročný kauč pondelok podpísal kontrakt na 2 roky a nahradil asi Xiska Muñoza. Asi, proste Muñoza. Španiel na lavičke vydržal len 7 kôl a stal sa prvým prepusteným trénerom v tejto sezóne Premier League. Watford aj so slovenským stredopoliarom Jurajom Kuckom v zostave prehral v sobotu na ihrisku Leeds 0-1. The Hornets klesli v tabuľke na 14. miesto, potom ako v 7 zápasoch zaznamenali 2 víťazstva, 1 remízu a 4 prehry. Toto je komédia s názvom Watford. To sú úplne magoři. Sú 14. teba, což je podľa mňa úplne super. A je proste vyvedí trenéra. Je schválne. Ale to je kamo Watford vždycky. Je schválne. Ako... Dneska som čítal skvelý joke, že isté sú v živote len 3 veci. Smrť, dane a to, že sa naučíš meno manažera Watfordu po tom, čo ho vyhodia. Je to tak. Inak ďakujeme Claudiovi Ranierimu. Myslím si, že kámo, do februára bude vyhodený. Myslíš? Jo, je schválne. Pozrieme si to tak ešte. Tak dáme sásku. No práve, ešte si to chcem pozrieť, že aká je priemerná doba, koľko tam vydržia, aby som to možno natiahol na ten marec ešte. Ale schválne, pozrieme si štatisticky, či to bude vychádzať a keď to bude vychádzať štatisticky, tak pôjdem do toho. Wow, toto je nabité. Marco Silva začal v máji 2017, vyhodený bol v januári 2018. Javi Gracia, ten akože išiel veľmi dlho, začal v januári 2018, skončil až v septembri 2019, pozor, čiže odkaučoval celý rok. Okay. Potom prišiel Kike Sanchez Flores, začal v septembri, skončil v decembri. Potom prišiel Nigel Pearce. Čiže september, december. Jo, to sú tie 4 mesiace. Jo. September, oktober, november. No. 12 zápasov odkaučoval. Jo, november bolo ešte, jo. 12 zápasov odkaučoval. Potom bol Nigel Pearson, začal v decembri, skončil v júli, 22 zápasov. Potom prišiel Vladimír Ivič, ten začal v auguste, skončil v decembri. A potom prišiel Xisco Muñoz, ktorý začal v decembri a skončil v októbri, čiže ani rok tam nemal. Tak jak dlouho Ranieri. Jako ten únor dávam, to dá díl. Polovica marca. 15. marec, jo. To už je docela dlouho. Lebo tam už budú reálne bojovať o zostup
A myslím si, že potom pôjdu po Semovi Lardajsovi, že sa budú chcieť zachrániť. Jo. Ty vole, no tak 15. to už je marec, dlouho. Kámo. To ne, kámo, marec. To už nejdu. Ne? Protože, no tak, protože počkej, já se podívám na, na rozpis Premier League, ale tam už se rozhoduje o záchraně, že jo, tam už jako... To bude nějaké 28. kolo možno, myslím si, odhadom. No tak to do toho stopro nejdu, kámo. To pozrím, už, pozrím, kolik kolo tam bude, kámo. Víš, vieme stále nějako rokovať. Watford. Watford. Fixtures by date. Pojďme na to. No i tam nejsou ještě daný. Jo, jsou. Tak něco tam možno poposouvá kvůli FA Cupu a podobně, ale myslím, že má to výpovědnou hodnotu. Kámo, no. V polke marca, to je vlastně po zápase so Southamptonem, to je 12.3. To je 30. kolo, kámo. 29. kolo, no. To je 30. kolo, to je to ne, to je úplně šílený. To už bude out. To jsem teoreticky jdu do toho, že bude out. Protože 30. kolo, to už je kousek od toho, že jo? To je přesně ta doba, kdy se vyhazují manažeři. Mm-hmm. Tak nič, ďalšia stavka tiež nevyšla. Nevadí. Takže, ale tak možno tak neoficiálne, uvidíme. Určite o tom budeme rozprávať, keď ho vyhodia, tak aspoň budeme, no, pamätať, jasne, že... To... budeme pamätať, že kedy sme rozprávali. Ako, vravím, neprekvapí ma ani do decembra, keď vypadne, ale do stavky nejdem. Ale no, neprekvapí no, ma to. No jasne, jakože ja bych, ty vole, no ani neviem, jestli bych dal konec. Ja si myslím, že do konca února bude out. Mm-hmm. Je to dosť veľká šanca. Jdeš do toho? Ne, kámo, ja som stával... Konec února je polovica marca, kámo. To sú dva zápasy. No, tři tam sú. Nie, dva. 5. a 12. kámo. Arsenal a Southampton. No. A keď sa reálne pozriem na to, aké zápasy čakajú Ranieriho teraz, bude menovať. Everton, Southampton, to je pohoda, jo? A potom prídu zápasy s Arsenalom, s United, s Leicesterom, s Chelsea, zo City a už sme v decembri. A on tam má dva, no jasne, 5 ťažkých zápasov, získa nulu, tak ľudia zaváha s Brentfordom 11. a môže byť vonku. No jasne, a ono jde hlavne o to, že jim nebude evidentne stačiť to, že sa zachrání. No, když teďka vyhodili týka, že to je 14. Takže oni budou čekat, že bude v top 10, podle mě. A nehovorím ještě o tom, že Watford hrá tento víkend ještě, pardon, s Liverpoolem. Čiže mají Liverpool, Everton, Southampton, Arsenal, United, Leicester, Chelsea, City. To je do decembra zápasy, kámo. Keď tam uhrá 4 no. body, tak bude rád. A budu kámo, už bojovat o záchranu. Já bych se nedivil, že budou taky venku. Jakože jo, jako, je to velká šance, ale do stávky, kámo, nechcem jíst. Já osobně. Ne, taky asi ne, no. Tam je to už nebezpečný. Je to nebezpečné, ale možno ho vyhodí fakt až toho prvého, že prehrá zo Spurs a stávka padne, takže je to nebezpečné, yes. No. Možno mu dajú trošku priestoru. Yes. Bayern Mnichov bojuje o Rudigera. To je tvoje. Ještě ne, osmičku. Sorry, tam ještě Aurier, já jsem to měl na Aurieru. Aurier po odchodu z Tottenhamu zamířil do Villarealu. Aurier ukončil v Anglii angažmá po vzájemné dohodě v září a stal se volným hráčem. K týmu Unai Emeryho se připojí po reprezentační pauze, v níž ho čekají dva zápasy kvalifikace mistrovství světa v dresu Pobřeží slonoviny. 28-letý Aurier odehrál za Tottenham celkem 110 zápasů, do Anglie přišel v roce 2017 z Paříže, se kterou získal dva francouzský ligový tituly. Zadarmo super přestup za mě. Musíme to brát tak, že Aurier sice jako je blázen, který jako dělá divné věci, ale je to prostě furt dobrý fotbalista. A hlavně jde jakoby do Španělska, kde ty kluby nemají moc velký finance. Takže takhle utáhnout někoho zadarmo, tak si myslím, že pro ně je to super. Mm-hmm, souhlasím. Keď tam nebude robiť zvlášť nějaké velké problémy, tak fajn. A kvalitou asi zodpovědá Villarealu. Má tam výborného manažera, kterým Emery jo. prostě je. Či ho máte radi z Arsenalu, alebo nemáte. Emery prostě má podle mě na velký klub. Já jsem si toho popravdě... To nemá. Já si myslím, že má. Ne. Nemá, kámo, pro něj právě ideální klub, přesně ten Villarreal, nebo on... Ne, podle mě kámo má ještě na vyšší klub. Nemá. Myslím si, kámo, že Arsenal je klub, který by v pohodě zvládl. No tak a v čem je Arsenal lepší jak Villarreal? Čakal jsem něco takéto. Kámo, alebo Tottenham, úplně, kámo. Jo, Tottenham, tam bych si ho dovedl kámo, představit. Emeryho level prostě, fakt.
Nevrajím, že mají trénovať Real Madrid alebo podobne, to nie. Ale trénovať Tottenham? Áno, má na to. No, úplne, Arsenal, je proste, Arsenal je proste v sračkách. Vidíme to dlhodobo. Hmm. Ale do klubu, kde by to trošku mal aspoň trošičku dobre rozbehnuté, alebo že by tam mal nejaký potenciál, verím, že by tam urobil veľké veci. Jo, ja mu taky jako věřím v těch týmech toho druhého sledu. Druhý sled, je, druhý prostě. Sled, jo, jo. Tak jo, ale ne do velkoklubu, kámo, to ne. No, OK, tak nepoviem slovo velkoklub, ale poviem, že taký klub, ktorý prostě je veľká šance, že ho, dajme tomu, uvidíš, ja neviem, v 8 finále Ligy majstrov, alebo vyhrať Európsku ligu a podobne, hej? No, možno v talianskom nejakom týme. Kámo, bude hodně složitý. No, to kámo, v té Premier League si nemyslím, že by šel do někoho. To by fakt musel jako dát. A v taliansku například, kámo? Tam jo, podle mě každý jeden tým. Souhlasím, v taliansku by mohli kamkoliv. No. Určitě. A aj ten velkoklub. Jo. Jo, v taliansku úplně kamkoliv. Jakože úplně kamkoliv. Vím si to představit. Čiže, no a jenom tak. Ještě, když jsme se bavili o tom Tottenhamu, tak jedna zajímavá ty vole věc, co jsem dneska taky slyšel. Mm-hmm. Ty vole, tak ten, kurva, jak se napomněl, jak se jmenuje, Tottenham, trenér, novej. Nuno Espirito Santo. Yes, Nuno. Tak víš, jakou má klauzuli ty vole v Tottenhamu? No pojď. No pokud neskončí v top 6, tak ho můžou vyhodit bez odstupného. OK. Pokud neskončí v top 6. To Fabrizio Romano to dneska říkal v podcastu. To je pekné, akože Daniel Levy klobúk dole za to, že to vyjednal. To práve, no. Že je to proste bez odstupního. Ale mám taký pocit, že říkal, že to je jenom na první sezónu, ale nejsem si teďka jistý, jestli to je jenom na první, nebo jestli na pořád, jako na všechny. Jo, môže byť. A, tak asi na tú prvú, kámo. To by už potom bolo také, že trošku je nefér, keby ho po druhom roku, že zás by musel byť v top 6. No, na druhou stranu ani ne, že jo. Podpísal by si taký kontrakt, ja nie? Jo. Okay. Tak jako buď si věříš, anebo ne, tak protože jako víš, v momentě, kdy tu top 6 nedáš, tak tě stejně vyhodí, že jo? Jenom tě vyhodí s tím odstupným, že jo? No, jedna věc je ale si verik, jedna věc je má nějakou finančnou pojistku, kámo. No, jako jo, no. No, to je taky věc. A zase nemůžeš, kámo, vo všetkom tom, čo oni ti ponuknú, na všetko pristúpiť. To nám bolo, kámo, v situácii, kedy odmietli asi ho asi 5 manažerov. No, tak. Ešte no, Espirito Santo už myslím, že prvú ponuku odmietol. Čiže mal určite aj on celkom dobrú, by som povedal, pozíciu na vyjednávanie. Čiže aj z jeho poradu by mi prišlo crazy, keby súhlasil, že by to tam bolo každý rok alebo prvé dve sezóny, alebo ako. No a teďka otázka, víš, jestli to třeba nebolo tak, že si hodne věřil, takže to vzal, ale díky tomu dostal väčší plat. Je to možné? Je to kľudne možné? Víš, že proste si to nahradil tým, že řekl, OK, pokud nebudu v top 6, tak mě klidne vyhoďte, ale o to chci ako väčší plat. Je to možné, takže samozrejme. Takže ve finále na to možná vydělá ešte víc, než kdyby víš, jak to myslím. Určite áno, určite to dáva nejaký zmysel a je to možné. A tohle taky dávalo smysl, víš, že proste nebude platiť zlatýho padáka, ale ako platili Mourinhovi ale napríklad? No jasne, ale radši mu přidají víc, jako během toho, co tam bude trénovat a tak. Chápem. Je to určitě možné, no. Kto ví, jako to tam má ukotvené, každopádně uvidíme. Já zatím tomu Nunovi velmi neverím, no. To, co tam predvádza, to by som povedal, že je kopia Jose Mourinha a také, že nepodarená. Mm. No, takže zatím to není nic special, nič extra. Rozhodli sa, chcel ísť Daniel Levy takou cestou, ako išiel Pochettino, on to vlastne rozprával, že toto je cesta, kam by chcel vrátiť Tottenham, že vychovanie hráčov, vychovanie talentov a aj ten herný štýl atraktívny a potom vezme Nuno Espirito Santa, čo si trošku odporuje s tým, čo povedal. Druhá vec je, že už asi ani moc nemal na výber. No to asi ne. No. To asi ne. Bayern Mníchov bojuje o Rudigera. Bayern Mníchov podľa Goalcom začal pracovať na prestupe Antonia Rudigera, ktorý momentálne vďaka skvelým výkonom patrí medzi najlepších stoperov na svete. Chelsea s ním chce podpísať novú zmluvu, ale nie za každú cenu. Rudiger povedal, že je pred ním jedno z najväčších rozhodnutí v profesionálnej kariére. Okrem Bavorov okolo tohto nemeckého reprezentanta krúži aj španielský gigant Real Madrid. Chelsea je pripravená reagovať, cieľom je predĺženie zmluvy Antonia Rudigera, ale ak Nemec odíde, mohol by prísť Gilles Koundé zo Sevilla FC alebo Matthijs de Ligt z Juventusu Turín. Nezabúdajme ešte aj na toho Zileho, ktorý stále nepodpísal kontrakt s Bayernom Mníchov, čiže aj on by mohol byť teoretický alternatívou. Otázka je, že
To, že príde Konde, neznamená, že musí Rudiger odísť, pretože Thiago Silva bude zrejme v Chelsea končiť. Rátame asi s tým. Takže nemusí ísť okamžite, nemusí znamenať to, že príde Konde, že Rudiger ide preč. Môže byť kľudne Rudiger, Konde a Šalobach napríklad. Trojica. Jo. Čiže tam treba rozmýšľať aj nad tým Silvom a náhradou za neho a potom náhradou za Rudigera. Asi by nebolo dobre, keby odišli obaja, ale vlastne Silva je asi, by som povedal, že skoro jasný, že odíde. Tam neočakávame, že ostane, a keď ostane, tak určite nebude základný pilier obrany Chelsea. Čiže ak by stratili vlastne základný pilier Silvu s tým, že bude iba na lavičke, stratili by aj Rudigera, že by odišiel, tak problém je trošku pre Chelsea skrz tú základnú jedenásku a opäť nejakú chémiu by sa tam museli hľadať a podobne. To by asi nebolo veľmi, veľmi dobré pre nich, čiže suma sumárov Rudiger musí ostať Chelsea. Bolo by to pre nich veľmi, veľmi dobré. A ten ďalší stoper aj tak asi príde. Je to tak. A zároveň i priorita Rudigera je zůstat jako v Chelsea. Zase vycházím od toho Fabrice, a co říkal, taky to bylo dneska v tom podcastu. Je to fakt, ty vole, dobrý, co já jsem to teďka začal ty jeho podcasty poslouchat. Já těším, jak počuvám, no. Ještě jsem ještě nepočul, ale jo. Počuvám jich stále. Ale jak tam máš tyhle ty aktuální věci, tak víš, že prostě co se děje a jemu prostě věříš, že... Že je to tak. Jo, že to tak je, že, protože on nehází jména. On třeba dneska v tom podcastu říkal, že v létě přijde do Paříže hodně velký jméno střední záložník. A nemenoval kdo ale. Ale říkal, že přijde, že na tom Paříž pracuje už teďka, jenomže je brzo a ještě nejsou ty jednání nějak pokročilý. Ale že prostě tam přijde velký jméno a že by přišlo už letos, jenomže se objevila šance podepsat Messiho, takže se na to vykašlali a posunuli toho středního záložníka o rok. Čiže, samozřejmě přišel Wijnaldum, ale ještě někdo. Čiže možno, možno má nějaké informácie, že majú nějaký shortlist, majú nějakých vytipované nějaké 3-4 mená a pomaličky na tom pracujú, či by no to jasne. Bolo možno, či by to nebolo možno. Lebo určite nejdu iba po jednom mene, je tam určite shortlist nejakých hráčov, ale proste už teraz je dané, že proste keď príde nejaký hráč, tak to bude veľký. Poviem to takto, že má tam Leonardo alebo niekto napísané, že chceme kúpiť záložníka, má tam 5 mien, prvé je priorita, že toho chceme najviac, sú tam nejaké alternatívy a ideme postupne, že ak nevíde prvý, tak ideme na druhého, tretieho, štvrtého, piatého, ale všetky tie 5 mená sú vlastne top. Přesně tak. Jako je to priorita, ten střední záložník nebo pro Paříž. A potom, co se týče toho Rudigera, tak tam právě se bavilo, nebo řešilo se tam to, že Rudiger doteďka nezačal jednat s nikým jiným, a to ani s Reálem, ani s Bayernem, že jedná jenom s Chelsea, ale zatím se s nima nedohod. Ale to kámo, aj Alaba v takomto období ještě rokoval iba s Bayernem. No jasně, jasně, ono to nemusí znamenat, že zůstane v té Chelsea. Samozřejmě. Ale momentálně je jeho priorita, že bude jenom, nebo soustředí se čistě na Chelsea, a chce tam jako reálně zůstat, otázka, jestli se domluví na podmínkách. Ale nezačal jednat ani s Reálem, ani s Bayernem, ale říkal tam právě Fabrizio, že v momentě, když se nedohodnou, tak je jak Reál, tak Bayern připravený jako vstoupit do hry a oba dva o něj mají zájem. Ale vlastně oficiálně ještě ani nemůže s nimi jednat. Nemůže oficiálně, ale může neoficiálně, prostě může se s nima verbálně dohodnout. Jo? On to nemůže podepsat, ale dohodnout se s nima může. Tak ale ani rokovať by nemali, pokiaľ viem, jako, bez súhlasu klubu. Hele, jasne, ale to sa proste deje. No jasne, tak agenti nejako pracujú. No, tohle sa proste deje, pretože stejne ako by nemohli rokovať. Vieš, čo sa stalo s Van Dijkom? Vieš, čo sa stalo s Van Dijkom? Jo, taky tam byli dohodnutý předem, to stejný Coutinho byl dávno už dohodnutý, ještě předtím, než se dohodli kluby, prostě to se ve fotbale děje, to já vím, že je to takový to pravidlo, že by to nemělo dít, ale je nepsaný pravidlo, že to děje. Jo, děje se to, ale jakože oficiálně by se nemalo, potom můžou být z toho nějaké ty tresty a podobně. No, ty nemůžeš podepsat jako smlouvu, ale ve finále, jak ti někdo dokáže, ty víš, že se s nima verbálně dohodnul. Tak ale Van Dijk tak doplatil na to, nie? Že vlastně jednali bez povolení klubu s hráčem. Jo, v případě prestupu. Lebo tým, já jsem čítal případ Heinze, keď chcel odísť z Manchester United a oni mu tam nejako poslali, akože chceli od nich takéto oficiálne potvrdenie, že áno, klub súhlasí, že môžu jednať, alebo nejak tak tam bolo vysvetlené pekne Heinze a odchod z United, kedy chceli ísť do Liverpoolu a proste potrebovali na to akože keby súhlas klubu. Jo.
No, tak je to jako možný, no. Je to možný, že je to i kvůli jako tomu. Může být, ale posledně, jakože zatím fakt priorita je Chelsea. A kto vie, možno agent už něco rozpracovává, hej, v nějakou v zákulisí, hej, že se něco taky jakože robí. Myslím no, si, jasný, že aj ty týmy vedia, že... Ale Fabrizio jakoby řekl, že jo. Je to možné, no. Je to možné, ale myslím si, že tu situaci okolo něho už monitorují ostatní týmy, které potom do toho vkročili. No, on to říkal. On to říkal, že Real a Chelsea to jako monitorují, a že teda Real a Bayern, a že jak Real, tak Bayern jsou ready jako vstoupit do hry v momentě, kdy se nedohodne s Chelsea. Co dává smysl z jedné a druhé strany. Jo. Takže asi tak, jdeme ďalej. Posledná téma. Poslední. Jadon, a tvoje vlastně to. Moje? Jadon Sancho se v Manchesteru herně trápí. Kde vidí problém ředitel Dortmundu? Samozřejmě sleduji, jak se mu vede a bolí mě to u srdce, když vidím, jak je opomíjený. Miluju Sancha a když vidím hrát, mám slzy v očích. Myslím si, že problém bude v tom, že se nedokázal prosadit v anglickém národním týmu. Zatímco v Dortmundu Sancho prakticky okamžitě ohromil svými výkony, na Old Trafford se mu zatím nevede. Solskjaer si s tím však těžkou hlavu nedělá a Sancho bere spíše jako posilu pro budoucnost. Věděli jsme o jeho talentu a podepsali jsme ho s tím, že tady bude na příštích 10 nebo 12 let jako špičkový útočník. Jadon se zatím hledá, je smůla, že onemocnil zrovna, když měl přijít, takže byl mimo hru a přišel o 6 předsezónních týdnů přípravy. Ale tvrdě na sobě pracuje a brzy to bude dobré. Kámo, já někdy ty důvody těch lidí, já fakt nechápu, co ty lidi dělají ve fotbale. Kámo, důvod, že se neprosadil v anglický repre. Myslíš, že to nemyslel tím stylem, že nedal penaltu, že se zosypal psychicky? Může to takto, možno takto myslel. Co by mi trošku dávalo smysl. Jo, OK, no tak to snad, jo, jakože to je jako jediný takový, že OK, že... Ale to, že nehrával, konkurence tam byla velká, no. No jasně, no právě, jako to je... Že by byl z toho psychicky zdrtěný, tak to asi... Skôr ta penalta, já jsem to tak, jakože takto nějako pochopil. Hej, že prostě nedal tu penaltu a trošku se zosypal psychicky. Čo by som už možno trošku viacej chápal. Za mě prostě jenom nemá natrénováno. To je... Podle mě jako prostě, hele, nehraje zatím dobře, ale 100% je tam vidět zlepšení od začátku, kdy na začátku byl fakt příšerný. Jo. A teďka už si věří na jeden na jednoho, dokáže udělat rozdíl jeden na jednoho a celkově je rychlejší. A podle mě tohle půjde jenom nahoru, přijdou zápasy, kde bude hrát víc, bude nastupovat pravidelnic a... Teraz neviem, ktorý to bol zápas, ale aj som ti to písal vlastne behom zápasu, že kokos ten Sancho to tam riadne motá. Asi to bol zápas v Villarrealom, kde nastupoval z lavičky a už tam pripravoval šance a bolo to. Ten zápas, ktorý šiel z lavičky, tak bol to Everton potom, lebo proti Villarreal hral základ. OK, bol to Everton a tam to už riadne motal, takže uvidíme. Snáď to pôjde nahor, ale o United sme sa už bavili dosť, takže uvidíme. Základ to určite nie je ono. Čiže len tak, aby sme to nejako uzavreli, že ako sme hovorili aj o Grealishovi, že to proste zatiaľ asi nie je až to ono, aj keď mal tam. Určite je Grealish zatiaľ lepší ako Sancho, to sa zhodneme. Čiže že by sa teraz tak nebrali, že kritizujeme iba ostatných a Sancho budeme teraz nejako vyslovene brániť alebo niečo také, určite to nie je pravda. Sancho hrá zatiaľ veľmi zle a Grealish je určite zatiaľ platnejším hráčom pre Guardiolu ako Sancho pre Solskjaera a Manchester United, čiže zase to neberte takto, áno. Ale na druhú stranu môžeme to aspoň obhájiť takto, že kým Sancho bol vyslovene posila nutná na práve krídlo, tak Grealish posila nutná nebol, áno. Čiže toto je ten hlavný dôvod, ktorý my osprávame. Nebo spíš ako, že s tým souhlasím a on teď už nutný, ani tolik ako není v momente, kdy prišiel Ronaldo, že jo. Ale on byl před příchodem Ronalda byl absolutně nutný. No, bohužel od té doby, co přišel Ronaldo, tak přímě mě by aj nevadilo, kdyby Sancho nepřišel, kdy těch hráčů tam je prostě dost. Až tak? Lebo jako, Sancho neovplyvnil kámo nějako... Sancho neovplyvnil nějako... Ronaldo neovplyvnil Sancha. A keď áno, můžeme to být tak, že možno by hral Greenwood viacej v útoku, hej? Například, no jasně, no, tak s tím jsem jako počítal právě, no. Že prostě bude Greeny tam hrát v tom útoku. A právě Greenwood je fakt vynikající, takže jako... Je to tak? Takže a plus Sancho, plus nikdo nepočítal s tím, že Lingard tam bude takhle lítat, že jo? Takže jako, to je prostě, to jsou pro Sancho jako dvě velký jako rány. Ako mě řekal Sancho, nebaví, ale zase nepovím takto, že by som nechcel, že by neprišiel. Ja by som Sancho bral vždycky. Ja som bral, musíme práve kriť. Ne, takhle, počkej,
Já neříkám, že bych ho jako nechtěl, ale no a možná zpětně kvůli tomu, nebo takhle, kdyby první přišel Ronaldo, tak možná, no ale stejně bych ho chtěl, protože bych nečekal, že bude hrát takhle Lingard, no. Já bych som sám ale kdybych věděl, že přijde Ronaldo a že Lingard naváže na formu z West Hamu, tak bych ho reálně nechtěl. Ja by som ho chcel hlavne z toho dôvodu, že Sancho má 21 rokov, je Angličan, je to mladý borec, rysuje sa nám tam pekná generácia Rashforda, Greenwooda, práve Sancha a spoliehať sa na 35 Ronalda, 34 Cavaniho, 30 Lingarda mi príde už trošku cez. Čiže Martial je proste kopiťák, takže už aj skrz tohto smeru, že môžeš mať fakt top Angličana, o ktorého sa reálne nikto iný nezaujímal. Asi, jo. Tak by som ho bral. To je proste must have Sancho. Proste to 21-ročný Angličan, keď ho nikto iný v podstate nechce a má šancu a potrebuješ ho reálne, ideš do toho. Ja som mega rád za Sancha. Zatiaľ ma nebaví, priznám sa, nie je to ono, vôbec nie, nie som nijak uchvátený, ale bral by som ho all the way, pretože keď sa pozrieke na tie čísla, tak reálne zistíte, no ale počkej, že za posledné počkej, 3 sezóny... No ale počkej, ja si tam ešte inak. Ešte inak, okay. Jo. Souhlasím se vším, co říkáš, ale byl by si furt takhle. Dejme tomu, jako vím, že tohle je hodně jako sci-fi scénář, jo, okay. Ale no, jako není úplně sci-fi, ale částečně. Přišel by Ronaldo, okay. Lingard by navázal na formu z West Hamu, mm-hmm. A ty by ses měl rozhodnout, jestli podepíšeš Sancha nebo Declana Rice. Protože jde o priority toho týmu. A já upřímně bych si vybral Declana. A těch 80 bych investoval radši do něj. Sancho. No tak to ne, kámo. Tak to ne. To ne, to je jako sorry, ale to ne. To ne, ne, to podle mě kvůli balanc to nemůžeš říct Sancho, kámo. To prostě, kto by hral na pravom krídle? Máli bychom tam jediného Greenwooda. Greenwood? Jediného? Tam... A kto iný? Tam nemáš hráča, kámo. Lingard napravo, no. Nepoužitelný. No ale to si nemyslím, kámo, že úplně nepoužitelný. Je nepoužitelný, kámo. Jako, on musí hrát z té ľavé strany, kámo. Ne, počkej. Nedribloval by tam, ale v momentě, kdyby hrál toho staženého, který ho stejně hraje i vlevo, tak by tam byl OK. Kámo, ale nedával by kámo. Nebyl by produktivní. Ale nebyl by produktivní. Ale byl, teďka hrál taky proti Villarealu. Ale tam sklepol, kámo. Nedostával no by se jedno, do skleckých příležitostí. Ale tam jde o to, že se dostává dva. Ale to je jedno. I kdyby tam hrál jenom Greenwood a místo něj, když by tam nebyl Greenwood, tak by tam byl někdo neproduktivní, jo? Tak stejně bych chtěl radši... takhle, když beru to, že Van de Beek prostě hrát nebude, jo? Tak bych chtěl radši někoho do toho středu zálohy, protože tam nás ta bota tlačí mnohem víc. Já právě krídlo. Já jsem čekal na právě krídlo XY rokov a... Som rád, že máme Sancha. Zatiaľ ma nebaví, ale ja som sa fakt práve krídlo. No, ale ja neříkam, že za ní nejsem rád, ale nemôžeš ho přece uprednostniť pred tým, co potrebujem mnohem víc. A ten střed zálohy je úplne šílený. To je ako, jestli si mám vybrať, že bude v základu Greenwood a na lavičce, ja neviem, ty vole, Mata. Jo? No to je jedno, kdo nebo... A ten Lingard proste vpravo. Tak si radši vyberu toho Lingarda vpravo, než v základu Freda. Uvedomuje si, že by tam bol Daniel James tým pádom na pravej strane. To si s tým akože OK. Kámo, nebyl by tam James, pretože... No bol by tam kámo James. No nebyl by tam James, hral no, by tam bol by tam James. No, hral by Lingard. Nehral kámo, hral by tam Dan James. No dobře, a vy upřednostnil by si Freda před Jamesem? Takhle, Freda v základu před Jamesem na lavice, já ne. Já bych radši měl na lavice Jamese, než abych měl v základu Freda. Tak to je jasné. No to není jasný, protože v momentě, kdy si upřednostnil Sancha, tak by si upřednostnil Freda. Nie. No jo. Nie, tak to nemôže brať, no lebo jo. Ja by som Freda kámo nehral, vieš, to je... To by ne, proste... ale to je ako realita, on proste bude hrať, že jo? Ja viem, že bude. Hrať nebude. To je jasné. Ale no, stále môže hrať tam... Matič. Nebude hrať kámo Matič základ, on to neubieha, nemá fízu. Ten môže hrať každý druhý zápas. Nebo každý třetí. Já to je dokonale, já miluju Matiče do uzavřený obrany, on je úplný bůh, ty vezmi čem na noze. Ale Matič nemůže hrát každý zápas, to už prostě nedává fyzicky. Ne, fakt já bych šel radši do Sancha. Má tam Pogbu a někoho vedle, kámo. To, že on už to hraje, jako on chce, že dává Pogbu na levé krídlo, alebo něco.
To už je jeho vec, ale radšej by som šiel, poviem si, so zálohou, že OK, budem hrať Pogba McTominay, ale budem tam aj konečne krídlo Sancha ako niekoho iného, ako Pogbu s Declanom. Mimochodom, Pogba Declan tiež nie tak veľmi čudne. No, ja bych šiel do toho Declana, no. Ja kámo, nie, Sancho. Veľko by upřednostnil Freda v základu, proste zapamatujte si to. Je to tak. Asi jo. Veľko je proste kluk z Freda. Asi jo. Fred je Bůh, no. No, je to tak. Dobrý, hele, tak díky všem, kdo to doposlouchali až sem a slyšeli i tenhle závěr. A nemáme stávku, nemáme stávku. Bože. Nemáme stávku. No. Bože. To je hrozné. Kámo, serius? No. Ty vole, já bych jednu měl. No pojď. Já se vsadím, že do konce sezóny neodehraje Van de Beek ani jednou 90 minut. V lige. Jo. Ale za United. Tak samozřejmě si za United. Můžeme dát Premier League i Ligu mistrů. Kámo, do toho nejdem, to je jasná prehra. No, není to úplně tak jako jasný, no, ale... Jako v Premier League to je úplně jasný. V Premier League to je jasné, tam kámo, je... tam neodohrá. Premier League, kámo, určitě neodohrá. A Liga majstrov je taká, ale prostě, keď potom Solskjaera, Van de Beek je v kuse prvý ten, čo pôjde dole, kámo. Bez hľadu na to, ako bude hrať. No to je ono. V ligovom pohári, keby sme brali, vlastně tam už vypadli, takže to je jedno. Keby bol ešte ligový... No ale FK začínaš v januári, kámo, to už Sancho bude v Evertone. Jo, ten Van de Beek. Van de Beek, sorry. Nie, do toho nejdem, kámo. Ale no, dobrá jasný, stávka. No, ale z svojej strany je to určite ako, že mal veľkú šancu vyhrať, pretože fakt on odohral možno raz 90 minút. To nestojí jako za ten risk šance, prostě. Furt je šance taková, že on ho nepustí do konce sezóny. To podle mě jako je reálný. Že jako samozřejmě, pokud bychom počítali, že odejde v lednu. No já s tím tak jako to zrátám, kámo. Dost tím rátám. No, jako já taky, no, ale tam jediná šance, co by to mohlo trošku položit, je, že prostě by se třeba někdo zranil v lednu a on by ho prostě nepustil ani v lednu. Mě tam stačí, aby se někdo zranil na 3 týdny. Ono ako možné to je, možné to samozrejme je, ale to je fakt taká stávka, že povie si, že ty pičo, že 90 raz si odohrá, ale keď pozrieme ako strieda, tak Van de Beek proste prvý ten, čo vždycky pôjde dole. No jasný, no. Tak nič, no. A když tomu připojíme i FA Cup? Nie, lebo ja tam myslím, že on proste v januári odíde, kámo, a prvý zápas sa hraje proste niekedy 7. alebo kedy. Že tomu veľmi neverím, no. Tak jo. Žoržíňo bude v zlaté lopte pred levom. A ty říkáš, že jo, nebo že ne? Já velmi doufám, že nie, ale se mi páči tato stávka, že trošku, že idem do toho, že vím, jako funguje futbalový svět a fakt si to reálně ale jo, ale já bych musel jít za Žoržíňa, když máme teďka stejně obarvenou hlavu. No. Tak chceš být ty, jako ječí klidně prenechám to, že já pojďme do obou. Asi jo, tak já dám, jakože je to takový hodně jako riskantní, ale asi jo. Dám, že Jorginho bude v lize ve zlatý míči v pořadí před Lewandowským. Ako, vravím, já to tvrdím těž, ale je to také, že aj jedno, aj druhé by som asi zobral, hej? Že príde mi jo, to... Jo, hele, já kdybych nebyl obarvený, jak to beru, aký. Ale teďka nemůžu jít proti Jorginhovi. A kámo, neviem, či zajtra nie je inak anketa vyhlásená. Že shortlist. Fakt? Tak ako v shortlistu budú určite oba. Takže myslím si, že bude Jorginho pred, áno? Jo, práve říká, Jorginho bude výš, veľko říká, kámo, ale vieš o tom, že na Jorginha je nižší kurz ako na Ronalda? Na Jorginha je nižší kurz ako na Ronalda? Mhm. Tak to... A to je článok... A na levu?
Na levu je lepší kurz ako na, ako na Žoržíňa. Aha, aha. Žoržíňo bol 29. septembra, čo je vlastne týždeň dozadu, bol druhý. Tretí je Kante, štvrtý je Žoržíňo. Ty pičo. Jak môže byť Kante, kámo, tretí? Nevím. Je tady Kante, my mají všichni rádi. Kante, se směje. Píč normálně. Směje a běhá. Kámo, Kante, to je za posledních 12 měsíců byl ty vole půl roku zraněnej, ty vole. A když hrál, tak hrál dobře, ale... Jako, kámo, ale pozor, akože ceremoniál je už 29. novembra. Tam celý december sa neberie v úvahu, kámo. Hmm? Takže tam reálne majú hráči posledný mesiac na to, aby nejako ukázali sa. Hmm? Tak to fakt asi zajtra bude ten shortlist, kámo. Čo je Žien? Asi jo. Ha. Cože? Žien. Ešte jednou? Žien. Co žijem? Tak Rien. Jo, Žien, ja ťa rozumiem, že žijem, ty vole. Ježiši Krista, je slovo, a ty blázni. No jaký to je mesiac? 10. alebo 11. 10 je říjen. Tak sa mi zdá, že 6. října je shortlist nejaký na Ballon d'Or. Tak to je zítra. Tak to je zítra. Toto je ešte dřív, než vyjde podcast. Ale neviem, či to je top 3, alebo či to bude opäť nejaká top 10, kámo. Ne, to bude to top 30, že jo. Myslíš až tak? No to bude tá nominace první, vždycky je první nominace. Jestli už nebyla ta nominace teda náhodou. Nie, kámo, až 8. teda žína a bude 30 členný zoznam bude, no. Jo, no. Hmm. OK. Tak už Jorginho. Ne, kámo, já bych chtěl, aby to Jorginho vyhrál. Kámo, keby to vyhrál Jorginho, tak to by bylo... Kdo to může? Kámo, Messi to nevyhraje. To jsem přesvědčený. Klidně dám sázku, že to nevyhraje Messi. Kámo, ale keď to nevyhráme si, toto vyhrá, kámo. To no tak úplně proti... sadí, tak máme druhou. Já jsem přesvědčený, že to nevyhráme si. Bereš? Počkej, musím se pozrieť na ty jména. No, tam je, tam jako je tam, za mě to vyhraje buď Jorginho nebo Lewandowski. A nebo to úplně, se úplně zblázně vyhraje to Kante, což asi ne. Alebo Haaland. Ne, to ne. Kámo, do toho nejdem. Lebo vzhľadom na to, že aký je teraz veľký ten, takýto poviem to, že disrespect Messimu, alebo ako to nazvať? No práve preto do toho chci ísť, že to on proste nevyhraje, to nemá šance, ja som absolútne presvedčený. No keď to bude pokračovať, kámo, hej, otázka, vlastne teraz je repre pauze, či začne sa hrať až nejakého 18. októbra. Jako on má veľkou šanci tým, že vyhral tú Kopu Ameriku. Ale za mňa to nevyhraje. Proste. Ale ľudia si pamätajú posledné mesiace. Keby teda začal dávať góly od repre pauzy, tak by mal šancu, ale to otázka, či začne dávať. A nevieš, že začne? Tak mám stále, že dá 45 gólov, tak verím. No. Ale až od januára, kámo. Tam to spustím. Ja mám sásku, že dá maximálne 13. Víš, ja sa strašne bojím, že to prehrám. Počkej, no, takže co, nevěříš Messimu, jo? No práve tu rozprávam, že keď sa Messimu začne dariť až v tom decembri, až po tej zlatej lopte, ako no, minulého roku, tak myslím si, že to nevyhrá. Ale tým pádom, keďže absolútne neverím Lewandowskému, že proste on nemá ten hype na to, aby to vyhral, no, tak kámo, tak to fakt potom vyhrá ten Kante alebo Jorginho. Kámo, kde by to vyhrál Kante, tak by to bol největší skandál, ty vole. My jsme zjistili, že on byl úplně takhle většinu sezóny zraněný. Podle mě, že ani jeden fanoušek Chelsea by ho nedal ani nejlepšího hráče Chelsea, tam všichni dali Mounta, který nebude ani v nominaci. Na Eurobowl Kante totálně priemerný. Jo, úplně no. Ale mal dobrý zápas proti Realu Madrid v semifinále Ligy majstrov, tak vyhrá to. Ne, asi. Je to tak. Ty. Kam, ale fakt, keď sa takto pozrieme, že Messi, keď to bude takto pokračovať, Lewandowski... A Messi nic teda, jo? Lewandowski ten hype... Tak... Počkej, a tak ešte jedna sázka. Tak Messi nebude v top 2. Nebude první ani druhej. Hej, no to si teraz ty povedal, ty si kretén, lebo ty si povedal, že pre teba to vyhrá Lewandowski alebo Jorginho. No to si fakt myslím, no. No ale to vravím, že keď Messi nebude mať ten hype, tak myslím, že nebude ani druhý, kámo. To bude nejaké tretie miesto, štvrté. Tak ja sa vsadím, že bude v top 5. Kto?
Messi bude v top 5. Tak to je jasné, že bude, ne? No tak teď si říkal, že možná ne. To byla asi mě v prvej dvotrojky. No jojo, teď si říkal, že... V prvej trojky, kámo. Ten... V prvej peťke bude, kámo, Messi. Ronaldo možno nebude v prvej peťke. Ale zase on má teraz ten hype skrz ten prestup, no. Kámo. Bude. Počkej, tohle je to, co rozhodují ty kapitáni, nebo kdo tohle vlastně rozhoduje? Jo, tohle? Myslím, že kapitáni, novináři a tak dále. Kámo, tak do toho klidně jdu, že Ronaldo bude v top 5. V prvé čtvorky, kámo. V pětce, do pětky, ne? Proč ve čtvrce? Ty jsi blázen úplně. Ne, do čtvorky, kámo. Do pětky ne, tak, lebo pětky bude. Lebo pro mě bude pětky. Já se s tomu nebudu sázet. Lebo pro mě bude pětky, kámo. Nebude. No pátej bude. No právě, to mi pojím do čtvorky. To je také, že větší risk. A i z tvojej strany. To není vůbec risk, tak tam už to je jako velmi málo reálný, že jo, to stane. Takže ty si myslíš, že bude pjatý? Jo. A kto bude pred ním? To bude ten akože Jorginho, Lewandowski, Messi a Kante? No jako ono je reálný, že nebude pátý, tak jakože tam podle mě buď bude pátý nebo šestý, otázka, kde bude Kante. Já si myslím, že bude pjatý právě. Hej. No, vlastně a že by Kante byl šestý, jo? Prostě já si myslím, že v prvé peťke bude Ronaldo. No jako já si taky myslím, že jo. No, že ale někdo bude muset se vypadnout a Jorginho povedal... bude 100%. No právě, že Jorginho bude 100%, kámo. To je tutovka. A to čtvrté místo pro mě, bude souboj, kámo, mezi Kante a Ronaldo. A Messi. A Messi. Asi jo, podle mě. No ale potom koho máš na prvom a druhém městě, kámo? Na třetím vlastně. No za mě to vyhraje ten Jorginho nebo Leva. No ok, takže tým pádom jsou na prvých dvou městech oni. Jo. Na třetím tam ti někdo chýbá, ale tým pádom, kámo. No nechybí, tam máš tu ten souboj těch tří. Kante. Messi, Ronaldo? Jo. Aha. No tak ale to je 3-4-5, kámo. A jo. Tak ty vole, někoho jsme zapomněli. Tak jako je tam furt ten Haaland ve hře, že jo? Teoreticky, ale na něho ani kurz není, kámo, vypísaný. Přitom dává golek blázen. Na něm fakt není ani kurz vypísaný, kámo. No byla by prdel, kdyby tam nebyl Ronaldo ani Messi v top 5. No, to se nestane, kámo. No a počkej. A možná bych dal, že jeden z dvojice Messi nebo Ronaldo bude v top 3. Jeden z dvojice Messi, Ronaldo. No ale s tím rátám, kámo. A já bych možná šel i do toho, že nebude. Tak do toho s tebou jdem. Sakra. Lebo já si myslím, že Messi prostě v prvej trojke bude, kámo. Že zase takýto vplyv to... No dobře, tak počkej, tak já jdu do toho, že Messi nebude v top 3. Trošku si vypadal, že čo Messi není? Že dám toho, že Messi nebude v top 3, ale chci tam mít aspoň ten backup, kdyby nahoru tam útek Ronaldo. Messi nebude v top 3. Za to bude, kurva, asi dále. Za mě bude v top 3, já do toho idem s touto stávkou. Podle mě ten hype, který tam jakože ztratí možno za tento měsíc, který ještě přijde, aj tak ho na to třetí místo dá, kámo. Že tam je furt šance, že on ještě dá nějaký gol, že tam má ten měsíc podělaný, no. No to je právě ten risk, ale za mě v prvé trojke, kámo, bude. Co s tebou idem? Bez rozdělu na to, či ten měsíc bude alebo nebude, kámo, Messi musí být v prvé trojke. To by byl extrémní škandál za ně, kdyby nebyl v prvé trojke. Jako stát se to může, že Kante ho obehne, ale... Za mě Messi top 3, ano. To idem s tebou v pohodě. Ronaldo v top 5 nie, lebo já si myslím, že bude 5. Ale kámo, Messi v top 3 bude. To v pohodě idem s tebou. Ale počkej, tak tam dáme takový backup, jo? Trošku složitější sázka to bude. Jo? Se páči, ty sázky dáme... robíme to strašně dlouho. Hele, Messi v top 3, jo? To ano. To... Ty říkáš, že jo, já říkám, že ne. Dobré, s tím rátame. Ale, pokud Ronaldo skončí čtvrtý, tak se ta sázka anuluje. Pokud Ronaldo skončí... Jo, tak to... Čtvrtý, tak se ta sázka anuluje. No počkej, že... Keď skončí čtvrtý. No nevyhraje nikdo, nevyhraje nikdo. Ale nerozumím, že keď skončí čtvrtý. Nerozumím, že keď skončí čtvrtý. No když skončí čtvrtý, tak to anuluje. Když skončí pátý a hůř, tak prostě nic. Tak prostě vyhrám já stávku? No jasně. Když skončí pátý a hůř, tak vyhraješ stávku. Když skončí čtvrtý a výš, tak se to anuluje. Až Ronaldo len prostě také jako, že zmizí, kej? Kej backup. No, jo. Kej zmizí tam.
No toho idem, lebo ja si myslím, že Ronaldo bude 5. No tak jo. Ty má teraz to napíš do toho mobilu, kámo. Ty úplne už kombinujem to tak. Ale, ale toto je akože hrozná stávka, že dobré, že Ronaldo, Messi skončí tretí, ale keď bude Ronaldo štvrtý, tak nevyhráš. Messi bude v top 3 zlatý míč. Práža říká, ne. No ale keď nebude, tak si vyhral. Že ja tam nemám žiadny zmizik, hej. Ne, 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 pretože ja si myslím, že tam bude. Mhm, dobre. A výjimka tady, máme první výjimku. To môžem do budúcna zavísť výjimky. To, to môžeme zavísť, že... To môžeme zavísť, no. Ak bude Ronaldo štvrtý, tak nevyhráš. To je kombinácia. Yes. Tak proste nevyhraje nikto, je to remíza. Chápem. OK, tak to máme. No prečo tak sa to napísal, to ma zaujíma. Tak počkej. Messi bude v top 3 zlatý míč. Práža říká ne, Vilko říká ano. Výjimka, když bude Ronaldo čtvrtý nebo lepší, tak se sázka anuluje. Dobre. Nie, lebo to sa mi páči, lebo myslím si, že Messi bude v prvej trojke a myslím si, že Ronaldo bude piatý, že ten Kante bude pred ním, kámo. To mi ja príde ako reálne, myslím, že Ronaldo ale veľká bude šanca pátý, je, ale... veľká šanca aj je, že sa vlastne celá stávka anuluje. Pretože no jasný, no. Je to veľmi také, že je natesno. Největší jízda by bolo, kdyby Ronaldo ešte skončil pred Messim. No, tak to by si vyhral, no, tým pádom, jo. To jo, no. No, nemusel bych vyhrát. Protože kdyby Ronaldo skončil druhý a Messi třetí, jak je remíza? Proč je remíza? No tak protože ty si řekl, že Messi bude v top 3 a on by byl. Aha. A Ronaldo by byl čtvrtý nebo lepší, takže to je furt remíza. Aha, že čtvrtý alebo lepší bude Ronaldo, hej? No jasně. Aha, tak si to myslíš, že iba čtvrtý, že tak toto máš, že keď skončí tretí, tak... Ne, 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 tak jako prostě, když bude před Messim, tak to je úplně jasný, že jo? Tak napíš čtvrtý a lepší, kámo. Když to tam mám? Aha, že máš to tam napísané. Ale ja som to bral tak, že, jo, mám to že, keď skončí, že keď skončí druhý, že tak to neplatí. Ne, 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 mám to, že skončí čtvrtý nebo lepší. Takže vlastne, keď to Ronaldo vyhrá, ale Messi bude druhý, tak stále som vyhral. Vlastne, ano, ne, tak je remíza. A, tak je remíza, OK. No dobre, no, to je fajn. Kurva, to je šíl. Komplikované stávky. Komplikace musí bejt. Nesmí to byť moc jednoduchý. Do ďalšieho týždňa pripravíme nejakú stávku s Choupo-Moutingom, tam sa to rysuje, kámo. Kámo. Strelí Choupo viacej gólov ako Messi? Ježiši Kriste. Rysuje sa to, kámo. No ty vole. No, tak do toho pôjdu, že ty Choupo budeš hypeť. Neprekvapilo by ma, keby mal lepšiu túto minúty na gól ako Messi, kámo, do konca sezóny. No tak do toho nejdu, že já myslím, jakože tak moc nevěřím. Já tam, tak do toho nejdu, že bych popadl sám proti sobě, já tam mám sázku za 10 bodů, že jo, aby že dá 13 gólů, tak já mu teďka vůbec nepřeju. Já klidně, ať má 60 asistencí, ale žádný gól, nebo maximálně 12. Tak ale můžeme to s někým jiným, kámo. Já fakt pojďám na to, že prostě Choupo bude mít lepší minut per gól, jako nějaký. Než Ronaldo. Do toho jdu. Máme třetí sázku dneska. Kámo, koľko má ten Roncek? Teraz. Nevím, mrkni. 99 na gól. Najviac sa... Má kolik? 20. To je vole, to je kurva Magor, ty vole. Ježiši Kriste. No ale to nedá, kámo, ne? Tak do toho klidně jdu, že Ronaldo bude lepší. Do konca sezóny ratáme? No, jasně. Počkaj. Ja sa bojím, že by sa Leva zase nezranil, kámo, že Choupo bude prvý útočník. Vieš, keď bude chodiť z lavičky, tak viem, že dá. Yes, yes, yes. Dostaneme aspoň nejaké bonusíky? Jaký? Tak nejaké viac bodové. Ne, kámo, to ne, tak vole, má teďka 20 minut a není moc velká šance, že by jako to... On prostě by musel chytit, jako musel by být totálně bez formy, že jo? Že on tam vždycky bude nastupat tak na 10 minut a nesmí prostě dát gola několikrát. Já jsem otvorím fakt tu minulou sezónu.
Číselně mi to, kámo, praje. Cože? Že číselně mi to praje, kámo, asi. Keď sa pozerám na to, aký mal minulý rok, aký mal teraz úvod. Že by to reálne mohlo aj výjsť. Ale keď niekomu povie, že som takúto stávku vyhral, tak ti neuverí. No to je ono. Nedáš mi tam toleranciu aspoň plus 10? Jakože... Že keď bude mať 40, dajme tomu, že Čupo bude mať 90 minút na gól, Ronaldo bude mať 99, tak som vyhral. A Čupo bude mít kolik? No, že Čupo bude mať 90. Hej, dajme tomu. Jo, Ronaldo bude mať 99. Tak ja vyhrám, že plus 10 ako keby, chápeš? Že 10 dole v podstate. Že keď bude mať Čupo, alebo takto, opačne. Keď bude mať Čupo 100, Ronaldo bude mať 91, tak od Čupa odratáme 10. Asi, ty vole. Čupo minus 10. Ten Roncek... Čupo minus no, 10, lepšia minúta. Bude muset pálit jak hovado, že jo, ale... Čupo, áno, tak to dáme. Čupo lepší... Nemůžu tam dát radši Salaha. Nie, nie. Čupo lepšia minutáž ako minúc per goal za celú sezónu vo všetkých súťažiach lepšia ako Ronaldo minus 10. Ako Čupo minus 10. Asi jo. OK, jeden. Já věřím, že Roncek bude střílet a on se podle mě zasekne čen Čupo. Já doufám, že los v německém poháři... Já nevěřím tomu, že tam bude dávat. Tyma. Já doufám, že los v německém poháři bude Bayernu prijať. No, ty vole. Tam žoupne proti někomu hat-trick, já jsem hotovej. A keď to bude, kámo, remíza, tak je jakože nikto, jo? Keby náhodou. No, jasně, když budeš mít Čupo... 109 a Ronaldo 99, tak jo, je remíza. Jo, okay. Tak počkej, ale já to musím sepsat. Ty vole, to je... mně se líbí, že jsme skončili před půl hodinou podcastu. Tady povídám z hovnek. A vymýšlíme stávky. Kámo, toto je dobrá stávka. Kámo. Ronaldo bude... Ne, počkej, já to dáme to takhle. Čupo... Čupo bude mít lepší poměr minut. Napiš minut per goal. Napiš, to z transfer marketu budeme brať. Per goal než Ronaldo. Ale do zatvorky Čupovi sa odratávajú vlastne 10 minút. Jo, ja to tam dám do výjimky, počkej. Velko říká ano. Praža říká ne. Výjimka. No a nebudem, kámo, budem extrémne prijať, neprijať Ronaldovi teraz, vieš, na golo piče. Ježiši Kriste, Čupo má náskok 10 minút. Jo. Yes. Tyba, jak jsme udělali 3 sásky na konci. Dve iba, nie? 3, tak Jorginho versus Leva, pak Messi v top 3 a teďka Čupo Ronaldo. A ty jak se dobré, tak už končme fakt, lebo víš, prostě. No, jsme to dohnali, máme i na příště udělanou sázku. Dobrý, tak končíme. Jo, ale keď někomu pově, že Vilko se vsadil, že Čupo bude mít lepší minut per goal jako Ronaldo, tak si pově, že je totálně jako, kletem. Jakože jo, jako zní to šíleně, ale ono to jakože je, jako to bude vyrovnaný na konci sezóny, já jsem přesvědčený. Protože jestli on Čupo má teďka 20, tak aby to zkazil a dostal se na nějakých těch 90, což ani hraje základ, že... ani hraje základ. No právě, on moc hrát právě nebude, že jo? Takže ono jako Ronaldo bude muset dávat goly pravidelně. A i když je bude dávat pravidelně, tak stejně to neznamená, že to vyhraje. No právě. A čo, ale co má může uškodit to, kámo, je... keď se zraní Leva? Vtedy jsem v prdeli, kámo. No to jo, když se zraní Leva, tak si prohrál. To je jasné. Lebo Čupo tam nebude pálit. Tam si prohrál, protože on nebude tam sypat ty góly furt, jo. To je pravda. Ale v momentě, kdy fakt bude chodit takhle jenom z lavičky. Já doufám, že třeba v nějakém poháru dostane šanci od začátku. Já teďka opět si budu říkat, ty vole, pojďte šetřit Levu. Kluci, ty vole, už nejmladší, ty vole. Potřebuje trochu odpočinku, víš, až bude úplně to semifinál Ligy mistrů a já opět Bayern vyhranou ligu a dejte tam Čupa,
pošle ho tam. Kámo, ale... Budu skandovat, ty vole. Kámo, ale nezabudaj, že on si v německom pohári v prvom kole narobil akože brutálne čísla, lebo Bayern vyhral 12-0 a Čupo dal 4 góly. No, ty vole, no tak to. Doufám, že budou hrát už někým, kdo ty vole, hraje aspoň třeba druhou ligu nebo něco takového. Dobré. Krása. Výborná stávka. Napíšte, kto si dopočúval náhodou až sem, tak napíšte, že kto má podľa vás väčšiu šancu vyhrať, no. A táto stávka sa mi fakt mega páči. To je veľmi dobré. Ronaldo versus Čupo, keď niekomu povieš, tak to je v prdeli. Jako jo, no. Jako jo. Hele, no, takže tak. Ty vole, no tak šílený. Hele, no.